Takže ahoj, moje jméno Pufas, jsme tu s dalším rozhovorem opět afro a po Star. historii kempu, protože knowledge je základ, tak se dneska podíváme na věci, který bychom možná lehce mohli přejít, ale zároveň pro mě ty věci, někdy je si říkat, jako hlavně nepředpokládat, to znamená, nepočítej s tím, že ty lidi to vědějí a zároveň je dobrý se někdy ohlídnout a říct si, jo, tady jako po mně něco zbylo, jakoby, a myslím, že ty si ten člověk, po kterém mě jako něco zbylo. To znamená, my jsme jako načrtli jako kemp, bavili jsme se hlavně o prvním ročníku, no. ale byly tady věci teda jako DJský betly. A já budu dneska lehce vždycky přeskakovat do současnosti, jo, protože Jasne. řeknu, když tady není nikdo, kdo to bude dělat, tak to vlastně není. Zoná dneska to není. Ty jsi to dělal, jaký to bylo? Jakoby? Protože se byl fanda toho. Já jsem byl veliký fanda. Já jsem to vždycky jako battle DJing, scratchování strašně obdivoval. Koukal jsem na první DMC videa z 90. let, kde Qbert a Scratch Pickles dělali neuvěřitelné věci. A i track dělal neuvěřitelné věci. vždycky mě to fascinovalo. Vždycky, už prostě od nějakých, když si pustíš třeba starý Two Life Crew, to jsem jako by poslouchal v různých rozhovorech s a kde oni si toho by všimli, tak na starých Two Life Crew byly fantastický skreče. Jo? A já jsem si říkal, tjo, jak to dělají, protože ten premiér, ten udělá tuf, tufa, tufa. Yes. a, jako, a všichni jsme z toho byli hotoví i takhle tak v těchto věcech Sir Mixelot, prostě fantastický skreče. Vždycky mě to fascinovalo, vždycky jsem to jako měl za úplný základ jako repu. Miloval jsem liney v repu typu, že DJ je páteř celého hip-hopu a tak dále, že na DJingu to vlastně celý začlo cool Herka, celá ta generace týpků. A protože sám jsem to neuměl, jak jsem už tady jako vzpomínal několikrát, tak jsem vlastně neuměl nic, tak co mi zbývalo, bylo nějak podporovat ty lidi, kteří měli víc talentu než já, ale podobně jako v jiných odvětvích, do kterých jsem se pouštěl, jsem narážel na úplně takový, ani nechci říct odpor, ale takový Prostě ty lidi jsou líní primárně. Jo? Oni nechtějí nic dělat, takže jako největší část mý práce ani nebyla nějak fyzicky zorganizovat ten betl, ale vůbec vytvořit nějaký materiál, který hmm. by se toho měl jako zúčastnit. Ty věci se jmenovaly Hej, pane Disjokej. Přesně se tak. Tu... Kdo tenkrát, jakože si řekl, ty vole, jako... je tady paleta lidí, který zajímá ten technický DJing? Jako... Ale těch lidí bylo překvapivě poměrně dost. Jo. Já jsem dal dohromady, já jsem se snažil, aby fakt ten výběr byl reprezentativní. Moje představa nebo moje vize nebo moje zbožní přání byla, aby každý DJ chápal, že by měl umět jako skračovat. A vždycky jsem si říkal, hele, to je, když ti někdo řekne, jsem DJ, neumím skračovat, jsem s tím v pohodě, nebo umím baby scratch a je to v klidu a prostě více učit nemusím a nechci. Tak mě to přišlo úplně jako hloupý. Říká, hele, to je jak kdyby si chtěl být jako kytarista a uměl si hrát jenom na luk. Na jednu, stranu, na jednu strunu si tam jako drnkal a řekl a já těch prostě zbylejch jako pět jako nepotřebuju používat. No já si ono to jde bez toho, ale proč, jako když je to hloupý, proč se nějak jako omezovat a nesnažit se naopak ten gramofon využít jako v celém potenciálu, který hmm. jako hudební nástroj Hele, nabízí. Protože vím, že těch lidí tady bylo celkem dost. Čím no. si to jako zapřičinuje? Že i ty jako média a ty lidi sledovali jako DMC, že to prostě jako bylo, nechci říct celou populární, ale bylo to zrovna jako na té vlně, kdy i ty média a tak se tomu jako věnovali, že to prostě bylo vidět. Jako. No to ale populární bylo. Jo? Tohle byl hmm. prostě konec 90. let a po roce 2000. A to byla opravdu taková špička, kdy pro mě z DMC se stal trošku jako cirkusový závod, založený na body trickách, limitovaný používání vybavení od firmy Technics, který dělali jako v tu dobu ne nejlepší mixák. Zatímco v Americe vznikla alternativní záležitost, která se jmenovala ITF, International Turntablist Federation, kde pro mě byly jako ty největší prostě maséři, jako byl DJ Babu. Jo. bylo něco, k čemu my jsme, jako, co jsme, k čemu jsme, se modlili, co jsme úplně jako bezmezně uznávali a co jsme sem chtěli přitáhnout. A tudíž já jsem se dal postupně dohromady databázy plásnu 80 až 100 lidí mm -hmm. a každýho jednoho z nich jsem přemlouval, ať se toho zúčastní, že ho to bude motivovat, aby se sebou něco udělal, aby jako našel, kde jsou ty jeho hranice, co dokáže udělat že mu to může přinést. Tenkrát bylo ještě relativně jednoduchý, protože na ty betly chodili tisíce lidí. Jo. V Anglii na to světový finále DMC chodí do dneška. Těch lidí hodně, ale to ITF se postupně přesunulo do Evropy. Konaly se ty světový finále v Německu. Tam chodilo tři tisíce lidí, kteří se chodili koukat na to, jak někdo dvě hodiny v kuse rumpluje fejdrem. To je ne, úplně neuvěřitelná jako jsem představa. Ne. Byl si tam sám, takže víš, jak to jako vypadalo. Tudíž populární to opravdu bylo. A samozřejmě to bylo hodně zapříčiněné tím, že to bylo taký kouzlo nepoznanýho a že samozřejmě po chvíli se to jako vyčerpalo ta zajímavost pro nějaký laický publikum, že pak najednou zjistíš, že to musíš prokládat koncertama, že to musíš nějak ředit, že to je prostě příliš specifická záležitost Jasně. pro úplně vybranou sortu lidí, který budou poslouchat skračování jako klidně celý den a nepraskne jim z toho hlava. Ale jinak já jsem pak začal vždycky litovat i ty porodce, který jsem na ty Tibet zval, A říkal jsem, ty kluci, já se omlouvám, tady některý jako borci jsou v úplně žalostný úrovni a já chápu, že prostě po pátém člověku vám už se to musí slejvat do úplně jako jednolitý kaše. No každopádně jsme sem zkrátka a dobře chtěli potom, co jsme uspořádali tři ročníky našeho betlu, hej pane jokej, tak se nám povedlo nějak se domluvit a licencovat ITF a dotáhnout ho sem a prostě moje vize byla taková, že by bylo fajn, aby každý DJ jako měl aspoň trošku skračovat a že tohle ho k tomu donutí, že mu to přinese nějakou, co to přinese DJ v zahraničí, no prostě když pak napíšeš na leták, dneska večer bude v baru hrát DJ XY a je to světový finalista nebo držitel světového titulu, takový a makový organizace, tak je to, zase to přitáhne nějakou pozornost, dává to nějaký úřední štempel, je to prostě jasně, máte nějaká nějaký záležitost, nějaký punc, nějaký kvality a hmm to ti to může přinést. Zároveň tam můžeš po každý vyhrát nějaký gear. Jo, ono se to jako nezdá, my jsme po každý, na každém tom betlu skončili, v lepším případě na nule, ale ty DJové si odnesli domů techniku za stovky tisíc korun a ono v době, kdy prostě tvůj táta vydělává 15 tisíc měsíčně a první cena v nějakým jako legračním DJským betlu je mixpult za 50 tisíc, tak to už jakoby zajímavý je, takže... Rozumím. To byla když, ta když, motivace. Když to stánu jako na ty Čechy, to znamená, hej, pane disjokej, kdo bys řekl, že tenkrát jako pro tebe byly ty třeba, nechci říct oblíbený DJ, ale jsi říkal, tak tady jako ten potenciál, to má, to ty by na... mělo potenciál i být jako venku. Ale naprosto nejlepší lidi, ale absolutně bezkonkurenčně byli vždycky Five, Odpor, Richard a Trafik. Tyhle z ty čtyři bych řekl, že byly opravdu jako na jestli ne světový, tak minimálně evropský úrovni, co uměl Five svýho času, podle mě jako bylo naprosto neuvěřitelný a jako abdupár yes, s kýmkoliv na světě. Fakt zkusím, jako to, že uměl no. prostě takový komplikovaný techniky. On ze za začátku, asi si pamatuju, když jsem ho viděl poprý, když jsme dělali Hej pane Jockey v depu, on si přivez vlastní gramofony, postavil si je neuvěřitelně vysoko, na stůl si dal ještě Casey a pustil to strašlivě na hlas. Tak my jsme vůbec nechápali, co to je za šílence. Jo? On byl takový urputný, on prostě byl takový, neměl flow, vůbec nevypadal nějak jako uvolněně, vypadal v úplný jako křeči. křeči a byl hmm. to takový, jako přijel tam s mé hdym, a Mehdy byl taky jako velmi urputný. A Mehdy se hodně soustředil, jako vždycky dělal takový jako pozor, teď to přijde a pak přišla nějaká úplně logická věc, jako která se úplně třeba technicky nepovedla a tak dále. Najednou tam vyplaval Five a už hned ze startu patřil mezi nejlepší. Pak jako v další generaci se objevil DJ AKA z tábora. A to je jediný člověk, plus tady ten five na tom prvním betlu, který se objevil tak, že si o něm v životě neslyšel. Vůbec si ani nevěděl, že nějaký DJ AK existuje. Sám se přihlásil na betlu v době, kdy už jsme to pořádali na hip campu. A do si pamatuješ, tam probíhala zvukovka a ty DJové si tam postupně prostě zkoušeli, jestli jim to nebude skákat a tak dále. Vles tam AK se špinavýma nohama v sandálích a, prostě a začal skračovat. A my jsme se tam povídali, tuším, s Lukem ze Slovenska, Všichni jsme otočili hlavu, jakože co se to do prdele děje, přijel Revolution a neřekli nám to. Prostě ty skreče byly neuvěřitelné. Takže tyhle lidi byly super a samozřejmě i další lidi byli velmi šikovní. Jak jsem říkal, na úplně prvním betlu na druhém místě skončil DJ Witch, Fantastický, prostě procítěný skreče, melodický. DJ Maro umí jako fantasticky skrečovat. To se, vlastně se taky vyloupnul, ne? O něm taky jako nebylo vidět a pak se ukázal až na tom mělníku. Na tom mělníku, to je taky pravda, no, ale jako nebylo to takový, jako že by byl hotový. Tam si spíš je. Jako cítil, že ten je talentovaný na to, že je jsem se. prostě o něm neslyšel, tak najednou se objevil kluk tam, jako s kšiltem na hlavě hmm. a skračoval jako velmi dobře, enemy mýval, jako zase enemyho silná stránka byly různé jako a ten dával úplně nekompromisní disy v těch svých jako setech, vždycky už začal, prostě pustil, jako tak tohle je pro vás vy všichni sráči a teď prostě jakhle ukazoval do toho publika a opět si viděl ty Pohledy, to pravdát, jako. Ty pohledy zaražený do podlahy, jak se prostě stydějí ty kluci, jak prostě on byl takový jako přísnej, co se týče nějakého hudebního vkusu. Jasný, takže jasný. na začátku viděl se všichni, co hrajou RB a teď si viděl všechny ty kluky, co by nejradši hráli každý čtvrtek v radosti, jak jako zírají do země a dělají, že to není na ně a tak. Takže každý z těch kluků měl Něco svýho, ryčího, jsem vzpomínal už minulé, že měl fantastický wordkaty, že uměl prostě poskládat ty hlášky, aby to nějak se dělo k té skladbě, dokázal poskládat referent takovým premiérovským stylem, ale třeba nedokázal už dělat tak složitý a komplikovaný technický věci, že si cítil, že to tam má... Že jako muzikálně je to super, ale že to má nějaký technické limity. Jürgen třeba úplně mechanický, robotický týpek, bláze, bláze, a ten no. byl schopný prostě trénovat doma flair jako pět hodin v kuse vím, no. a pak ti ukazoval, že má prostě puchyř na prstu a že je super mít mixák od Rainu, protože ten má nahoře takovou ano, desku, která je teflon. z steflonu a tam si ten prst nespálíš. Zatímco ano. když budeš mít Vestax, který je hliníkovej, tak ti úplně ne, jako schoří to ruka. To jenom jako skočím do Jirgena, to si vlastně pamatuju jako doby, kdy on byl fakt jako že jsme si pustili to Kubertovo DVDčko a on prostě šel, nakreslil si to na papír, rozebral do dob a šel a udělal to. No jasně. A pak napsal ale... někam do Technixu, že něco tady na Fadru a tohle, aby Aha. si něco udělal. On jako. je úplný inženýr a to je inženýr. úplný úlet. Já jsem inženýr. teď nedávno jsem jako na to myslel, on ale stejným způsobem přistupoval i k repování, že on si psal rýmy normálně snad, to nevím, jestli je legenda nebo ne, že si to psal normálně na čtverečkovaný papír, že jako Třeba ně, něčím se inspiroval a počítal u toho jako slabiky a tak dále. A pak prostě hledal, jakože měl nějaký rytmický mustr a do toho vkládal jako slova, aby měl to jako slabikově příželka. sedělo. Což jako je úplně fantastický přístup, zvlášť když si vezmeš, že máš kapelu za Star, kde ten druhý tvůj je prostě jelínek, který je úplný opak totální člověčina. Prostě týpek, který vytáhne ze silníku slovíčka a o jako významu máš jenom jako matnou představu a všecko to spojí do takové abstraktní kaše, která úplně plyne, totálně hmm. přirozeně, tak je to jako zvláštní. Jasně, to znamená, dělali jste Hibo Foundation, potom přešli jako ITF. Proč Aha. to skončilo? No, protože jsem cítil, že to došlo nějakého vrcholu a že už to nemá kam dál by to yes. jako šlo. Mně přišlo, že to je i takový moment. My jsme už pořádali vůbec poslední světový finále ITF, který bylo v roce 2004 nebo 2005. Mám doma péřovou bundu pro světového šampiona v Roxy. Mám Fura s trafikem, to je ono. DJ Traffic, make some noise! Yo, let's go, son. Come on, everybody, put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Come on, come on. Oh, come on. I get your hands up. I get your hands up. I get your hands up. Jestli a fura si nepamatuju, ale nějaký konziky tam byly. No, vždycky to bylo kombinované s nějakýma rapákama. Dělali jsme jedno ITF v nějakou východní hemisféru v Akráči, kde hrál Planet Asia, bylo tam jako narváno, ale to už jsem jako cítil, že je potřeba to jako kombinovat s nějakýma dalšíma silnýma tahákama, že ten DJing už to samotné jako neutáhne. A pak v tuhle dobu tam vlastně v rámci ITF to bylo že v DMC byla šestiminutová rutina. V ITF, pokud si nepletu, tak ty sety byly 90 vteřin a byly tam různé disciplíny. Bylo to tak jako naporcovaný. V DMC si měl prostě solo rutinu a týmovou rutinu. Na ITF si měl kategorii scratchování, kategorii beat juggling, měl si kategorii týmů, měl si kategorii advancement, class, advancement co, class, což bylo prostě jako kombinace, vše, jakože taková všestranost. A pak jsem měl experimental class. V tu dobu začali lidi jako hodně, to se vlastně smrsklo na to, že lidi dělali s looperama a vytvářeli tam nějaký jako kreace. Ale po chvíli jako zjistíš, že to je taková jako vděčně, nevděčná disciplína, že ty tam můžeš udělat úplně fantastickou nějakou hudební, muzikální kreaci, ale samozřejmě, když to uděláš na poprví, tak to jako ten mrt neproběhne. Zatímco, když ty se odsoudíš do nějaký karaoke role toho, že s looperem přehraješ a ze zvuku poskládáš nějakou oblíbenou a známou melodii, tak je to jak u beatboxu a se funguje to mnohem líp než ta originální, která je prostě těžší záležitost a prostě jako komplikovanější na to něco takového dá dokupy. Takže mně přišlo, že to vlastně už nějak jsme si to jako ošahali, udělali všechno, co jsme jako mohli a zároveň je i trošku frustrující po tom všem, co jsem říkal, že se tomu věnuješ nějakou dobu, já nevím, jestli jsme to mohli dělat 5-6 let, třeba ty betlivře dělali jsme třikrát, třikrát hej pane disjokej a pak minimálně dvakrát, třikrát, čtyřikrát možná to ITF a furt se někomu něco jako nelíbilo, furt tě někdo... Buď za zádama nebo normálně otevřeně jako prudí a že já nevím, máš, jsi tlačenej do toho, že bys měl někomu něco jako dokazovat a někomu vadí, jak kdyby si byl, já nevím, úspěšný trenér sportovní a někdo ti najednou začal vyčítat, že nemáš za sebou úspěšnou hráčskou kariéru, tak já nebyl žádný DJ, že? Tak najednou mi někdo předhazoval tohle a někomu se nelíbilo tamhle. To každý měl jako tisíc názorů, všichni byli hmm. hrozně chytrý a my už jsme nějak neměli šťávu prostě do toho dál jít. ITF se rozpadlo a přetransformovalo se do nový organizace, která se jmenovala IDA, IDA, která existuje do dneška. Do Chopili se toho kluci z Krakova, z agentury, která se jmenuje ZUTK a udělali jakože, tak my to příští světový finále uděláme u nás v Krakově. No a my, jak jako najednou sejde z očí, sejde z mysli, prostě najednou čas splynul a oni to někdy od toho roku 2005, 2006 dělají do dneška, dělají to skvěle. I u nich se to vyprofilovalo tak, že ze začátku to dělali v obrovském klubu, teď to dělají v kině, to publikum tam sedí a je to prostě záležitost opravdu jako úzký sorty lidí a mě to dělají sofistikovaně a nějak sledují, kam se to jako vyvíjí. Hmm. Mně přišlo, že to úplně tak jako trošku jako odumřelo, ty lidi byly líní, trénovat nějaký jugglingové rutiny, ale chvíli, kdy děláš něco a máš pocit, že to dobrý už se stalo a nevidíš před sebou, jako kam bys to dál vyvíjel, tak něco do jenom opakovat mi přišlo, že už nedává smysl a tak prostě jsem to přenechal někomu jinému. Ne, a byl jsem, jsem rád, že se i tady toho jako ujmuli další lidi. Mě pak třeba volali, já nevím, friky ve chvíli, kdy se tady se začalo snažit dělat jako DMC, jestli bych to nechtěl dělat s ním. Já jsem říkal, hele, já ti milá pomůžu, ale do tohohle z toho nevděčného kabátu já už sebe jako oblíkat nebudu. Já už jako nebudu nikoho přemlouvat, aby něco drtil a pak poslouchat keci, že jsem přivezl špatnou porotu a proto prohrál. Jako, jo. Udělej to, já budu rád, ale Rozumím. už s tím nechci mít nic společného. Jenom když to jako skočíme teda do dnešní doby, vnímáš ty něco, jako je DMC nebo Red Bull 3-Style jako tu podobu, protože třeba pro mě to je takový jako, vnímám, nechci ale říct to slovo cirkusáctví, ale vlastně ale mě to vůbec je, jako nebaví prostě. Je, samozřejmě je to takový už <laughs> jako v téhle éře, co já jsem dělal, tak tam vždycky byl někdo, kdo přišel a měl pocit, že je hrozně, jako já úplně miluju slovo eklektický. A eklektický DJ znamenal, můj styl vypadá jak prasopes, ani hlava, ani ocas a pustím tam nirvánu. A ještě si k sobě pozvu bubeníka, který bude hrát do všeho, jak prostě bude do toho bušit tak hluchý dovrat. Jo. A to mě jako přijde prostě ohavný a obecně v muzice mi přijde, že míň je velmi často víc, že obecně, když posloucháš hibob, tak v čem je jeho síla? Ten je nějaký překomplikovaný. Jakože mi to přijde i třeba v té hibopojí produkci. Občas si pustíš věc a ta zajímavě začne. Je úplně čistá, prostě dejchá to, krásný, jednoduchá, ale prostě stahem na bránu je tam ten mrt. A nenou se tam začnou odehrávat nějaký úplně překomplikovaný prostě konstrukce, kudrlinky a do toho vstoupí nějaký na syntiák zahraný smyčce a tam na syntiák zahraný trumpety. A najednou se úplně dusíš v nějakém burzguláši, kterým vůbec jako si říkáš, ale, včera, tě, ale to nemá žádnou no, jako, logiku. A ten jako tenhle sen DJing mi často přijde, že je jako něco podobného, jo? že tam lidi dělají třeba technicky obdivuhodné věci, ale to je, jak když jdeš na koncert, na nějakou jako kapelu standardního ražení a chceš tam vidět, že tam kytarista dvě hodiny soluje. Ne, ať tam dá jedno solo za koncert. A to je i rozdíl mezi těma lidma, kteří to pak umějí vkusně používat. Jo? Protože mě třeba lidi říkali potom, vole, ty tam jako, ty se věnuješ samým nějakým onanistům, teď to se nedá vůbec poslouchat, teď oni furt skraču. A říkám, ale o tom to není, to, to, je jenom o tom, aby ty ses naučil to využívat, prostě aby si našel, jaký limity, jaký možnosti ti dává ten hudební nástroj, který jsi vybral, v tomhle případě gramofon. A to neznamená, že ty přece musíš skračovat skrz celou skladbu. To přece neznamená, že ty hraješ DJský set a tři hodiny tam někdo bude pozorovat tvoje jugglingové rutiny na střídačku se skrečovými rutinama. Já v tu dobu, když jsem šel na lidi, jako byl Kit Fresh, byl světový šampion v beat jugglingu, který dělal naprosto fantastické věci. Pro mě to byl úplně jiný level, než jaký já jsem byl zvyklý. Já jsem byl zvyklý na něco, čemu my jsme říkali vracečky. To znamená dva, v tu dobu neexistovalo seráto, takže dva vinily stejný na obou gramcích, kde jsi vybral nějakou rytmickou prostě pasáž a tam nějakou mechanickou manipulováním těma deskama si vytvářel nějaký nový rytmický pattern. Kit Fresh byl člověk, který vzal dvě, sklad, dvě různé skladby, třeba od Timbalenda, a z nich poskládal novou věc. To bylo úplně neuvěřitelné, že takovýmhle jako primitivním ghetto způsobem, ale zároveň způsobem, který je přímo vlastní tomu repu, jak udělat z mála hodně, jak s omezenýma možnostma vytvořit z něčeho starého něco nový. Tam prostě ti přímo před tvýma očima jako vznikala nějaká jako záležitost, která měla i nějakou jako hudební hodnotu. Nejenom v tom, že je těžký takhle rychle pohybovat rukou a druhou rukou do toho dělat jiný pohyb. Jo. Takže ale já tom, na to mám jako dva názory. Jo. To znamená, v tý, když se vrátíš v té produkci, tak znamená včera jsem někde psal, že lidi už zapomínali, jak zjelo Sakr MCs, že to jsou vlastně jenom no. A tenkrát to bylo revoluční, protože vlastně... Ale to revoluční má, jako, jako Hele, je revoluční do dneška. největší je, je, producent všech dob se jmenuje jak? No jmenuje se Rick Rubin. A Rick Rubin dělá co? Rick Rubin zjednoduše. Rick Rubin vyhazuje. A je jedno, jestli má ve studiu Mika Jagera, Jay-Zho nebo Red Hot Chili Peppers. Na první, a to říkám pořád do kolečka, stejný příběh. Na první desce od LL Cool J není vzadu napsaný Produced by Rick Rubin, je tam napsáno Reduced by Rick Rubin. A tohle jako slovní hříčka, produkováno, redukováno, vlastně úplně vystihuje, co ten Rick Rubin razí a v čem má jako tu neskutečnou pravdu. Prostě pro mě síla repu není v tom, že to je nekonečně se měnící nějaký fluidum, ale tam prostě je to smyčková, jedno, jednoduchá, repetitivní hudba, která tím opakováním vytváří nějakou hypnózu a vtahuje tě do dění a celý ten příběh tam vytváří ten rep. A samozřejmě ten příběh se tam může odehrát i v té muzice, protože prostě někdo to udělá trochu jako komplikovanější než obvyklá a tam se tam objeví motivky, které prostě vyplujou a zmizejí a objeví se jednou za celou skladbu a tak dále. Ale když někdo má ambici na to dělat něco jiného v pohodě, ale ať dělá moderní vážnou hudbu, ať kom Komponuje tamhle prostě zbor lesních rohů, super, ale nemyslím si, že tyhle ty dva světy je správně, Jasně. nebo správně. Podle mě to prostě takhle jako nefunguje. Tam mě ještě napadá u konce jako ITF a tak, protože v tu dobu ještě nebylo seráto. Já si jako pamatuju, no. že přišli jako Reiny Mixák a řešili mm -hmm. jsme z Lords of Fitness všechny ty telefonní no. přípojky, jak to no. jako padalo no. a byl tady prostě lidi jako Tiger Style a úplně jsme na to jako čuměli. No. A vlastně podle mě až s tím serátem a s těma všema, jako vlastně, jak já říkám, jako čudíkama přišla to jako ta Spartakiáda, že mi to přijde, jak Československo má talent prostě. No, víš, jako teďka jsem přišel tady udělat a dívejte se na mě. Já to jako nevocuzu, ale vím, že to jako není nic pro mě a mám jako rád jako jinou formu. Já jenom tam vždycky záleží. Já to, nenávidím jako slovo lidi rozhodnou totiž. Víš, jako, <laughs> víš, jako lidi rozhodnou, co je dobrý. A to je pro mě třeba jako to největší jako... Ah. Tak to záží, jako čemu se jako věnuješ, že jo? nebo jako, jak, jak, jak to myslíš. Jo? Tam na jednu stranu máš nejprodávanější desky všech dob, má Michael Jackson, podle mě jsou skvělý, miluje je. A v Čechách je nejprodávanější deska všech dob šmoulové. No a teď jako, tak co to teda jako znamená, jak se jako s tím poprát, tady jako s tím hlasem lidu. Ono jako ty lidi to rozhodnou a nerozhodnou zároveň. Pokud se věnuješ nějaký věci, který jako nějaký běžný občan nerozumí, tak těžko to může rozhodnout. Stejně jako běžný občan podle mě může jenom těžko rozumět problematice jaderní energetiky a rozhodnout, jestli postavit další elektrárnu, kde se bude štěpit jádro, nebo jestli budeme pálit fosíly, nebo co, co, budeme dělat, tak DJ Battle nemůže rozhodnout jako hlas lidu. A tady ten jako ty dnešní disciplíny, na, o kterých jsme se bavili, jako je ten uh, Red Bull Tree Style, no, a jako je to dnešní DMC, to je jako otázka, kam je to vlastně jakoby určený, protože, jak říkáš, tam vlastně už tím toto to evokuje už ty dnešní mixáky, jak tak hezky jako bliká a celý je to takový, jak ta barevná hudba, na kterou já jsem koukal jako dítě, tak. Celý je to takový jako diskotékový, no? tak, jako, ale některé ty lidi já Jsou jako dobrý, uznávám. Jo? Jak Třeba SK83 z Německa dělá fantastický sety. Ono vždycky fakt nezáleží tak jako na té na disciplíně, jako na tom, jakým obsahem tu disciplínu ten dotyčný naplní, Jakože to může být velice vkusná, sofistikovaná záležitost a stejně tak to může být totálně nevkusná, odporná, vesnická Digina. To jako... ne, já to jako neodsuzuju. Jenom jako vím, že z 80% je to většinou jako to. Spíš tam, ta digina. Ta digina jo. Může a, se stát. To znamená, tady vlastně, teda kromě kempu, kromě časáku, byly jako DJské věci, ale zároveň těch akcí nebyl jenom kem, byly tady věci jako Semtex Culture, byly tady věci jako Urban Republic, bylo tady mm -hmm. tisíce jako koncertů, jako, no. Jak třeba na tohle jako vzpomínáš, protože zároveň se dá říct, tak byl prostě hlad a ty lidi prostě přišli na cokoliv, jako mohu říct? Ale určitě jako to vnímám tak, že to bylo polené oraný, Samozřejmě ty lidi chodili takřka na cokoliv, protože tenkrát stačilo napsat za interpreta do závorky USA a v podstatě to už byl jako dostatečně silný tahák, mohl to být opravdu kdokoliv. Byla to zároveň doba, kdy jako nedávno jsem zrovna na to vzpomínal, jak to bylo jako obskurní, že v tu dobu hodně nastupovalo poslouchání muziky na internetu, nepstr, stahování a různý tyhle sty, prostě torrenty a takovýhle jako legrace. A je sranda, že jakmile si vlez na jakýkoliv server tohle z toho ražení, tak tam bylo plácnu no, 300 al pro Kenroll, řazených jako nějak žánrově, 300 al pro Kenroll, 580 alb elektronika, 1260 underground rap. Jakože underground rap byla totální hybná síla na přelomu těch 90. let. Mm -hmm té druhé půlce a prostě okolo roku 2000. Totálně hybná síla toho, co se v rámci toho repu dělo. Že tam se jako podle mě odehrávala většina toho zajímavého. Takže v tu dobu pochopitelně ty věci fungovaly. Vnímám, že jsem byl možná jako srap, že možná to chtělo být jako odvážnější, nebo že kdyby člověk býval, byl odvážnější, takže se mu mohly povíst větší věci ve smyslu návštěvností a tak dále, že uh, prostě ta, jako jak seš úplně zaseklej na tom undergroundu a teď se bojíš, aby s náhodou nezradil nějaký ideály tím, že pozveš Farela, prostě jako co bys zradil nebo koho, teď to je jako z dnešního pohledu pro mě úplně úsměvný, když vidím lidi, kteří jako sami sebe pasují do role nějakých jako ochránců hybopů hibop nepotřebuje žádný ochránce. Prostě Bob si poradí bez nás, byl tu před náma a bude tu po nás stoprocentně. A není potřeba ho nějak chránit nebo k němu přistupovat nějak, jak kdyby to byla živá bytost. A na všechny ty věci vzpomínám rád, každá ta věc tě nějak jako posune, něco tě naučí, pokud jako si vidíš na špičku nosu a dokážeš se nad tím jako zpětně Ten zamyslet. byl dobrý, tuze dobrý. Jako, no. Takže, jako všecko je nějaká jako zkušenost, která se dá jako použít. Já chápu, třeba když jsme, já nevím, se posouvali, začali jsme dělat festiák, tak se objevovali lidi, kteří nám říkali, ale, ale to už není ono, tam je tolik lidí a teď najednou zjistí, že existuje úplně živočišných druh lidí, kteří jsou, mají pocit, že hrozný ochránci a zachránci a nositelé pochodní a já nevím čeho všeho. A ve skutečnosti jsou to jenom totální sobci a že najednou ti řeknou, no hele, ale když to nebudu poslouchat jenom já, Jarda a sedm našich kamarádů, tak už, to, tak je to, tak, tak už je to blbý. Mm. A ale jako, a co se teda změnilo? Tak, no to, už to poslouchá každý, ale teď je to jedno, ne? Jakoby tak to by je pro tebe ta, ten rozměr, který tě fascinoval na tom byl, jako že seš, že jsi jako uchylák, že jsi jediný, kdo to mm. jako poslouchá. Deť. Mně to, jak jsem říkal už předtím, já rád jako sdílím to s těma lidma a rozumím tomu, že má svoje specifika a náležitosti koncert prosto lidí, nějaká ta intimita, ten pocit toho, že ty ve, tomuhle nikdo nerozumí, to posloucháme jenom my. Ano, to má něco do sebe, ale zároveň v tom klubu prosto lidí nezažiješ tu atmosféru, kterou má 20 tisíc lidí. A chápu, máš třeba z 20 lidí paniku. Tímhle směrem vůbec nechceš jít, tímhle směrem tě záležitosti absolutně nelákají dobrý, ale mě jo, mně se to líbí. Mně jako se líbí stadion, i zaplivaná kavárna, i poslouchat freestyle před klubem, protože každá z těch věcí má něco do sebe, hmm. když je jako udělaná pořádně. Ale tohle mám jako dvě věci, jo, protože furt tam mám to slovo jako stejně jako u, u toho lidi e, si vyberou sami, že vlastně to médium je podle mě furt jako nosná věc, prostě je to jako ten ovlivňovatel. Jako bereš jako zpětně třeba něco, protože já bych se mohl říct, tak byla to doba a se prostě tady ta parta milovala underground rap, dilated, Boston, prostě Company Flow, LP, prostě, mm. ale vlastně jako mít v prvních časácích jako Farela vlastně mm. a to přišlo až s těma lidma třeba zvenku, jako styky Tyrky nebo ten mm. Amink, co bydlí tady kousek ode mě teďka, Jason, Jason. Jasně. a tak dále. Díváš se, protože ono, to neuděláš, tenkrát to jako nezměníš a prostě jo, si možná zpětně řekneš ty vole, jo, ale taková byla doba, tohle jsme milovali, tak jsme to dělali, to je jako jednoduchý, jakoby, jo. ale hmm. tenkrát ale krávě... ty jsi s tím nějak bojoval tenkrát, jako že já přeci nemůžu úplně... psát o Ying Yang Twins, jako nebo. Já jsem si úplně jako nebojoval, tam spíš pro mě to bylo tak, že já jsem vždycky měl pocit, že když přijdeš na stavbu, tak musíš nejdřív vykopat základy a postavit základovou desku, takže pro mě ty základy bylo jako Mít, vytesat někam do kamene, jak to tenkrát bylo, jako odvyprávět příběh toho, jak vzniknul Hibob, říct lidem to, co po, považuješ za nějaký nosný hodnoty a pilíře celé té kultury, tak jak to vnímáš ty, protože pak ti dochází, že vlastně žádná objektivní historie neexistuje, že existuje jenom příběh lidí, který si po každý přibarvějí tak, aby sami hráli v příběhu velmi zásadní roli. A v určitý chvíli ti dojde, že tuhle roli už si splnil a teď jako máš dvě možnosti. Buď si říct OK, tak to bylo prostě to, kvůli čemu jsem tady, to, to byla moje role, moje role je u konce a já předávám slovo dál, anebo si řekneš OK a teď jako existuje další úkol. A ten úkol byl nějak jako co možná nejvíc objektivně reflektovat, co se v rámci té muziky děje, jak lokálně, tak globálně. A nevybavil si žádný konkrétní moment, kdy se tohle stalo, ale bylo období, kdy tohle mi došlo, že to je role časáku a rozdíl mezi časopisem a fanzinem. Fanzin píše o tom, co se mu líbí, časopis reflektuje to, co se děje. Rozumím. A jako zaujímá k tomu názor samozřejmě, nebo stanovisko nějaké. Hle, to je pro mě... Ale pak se, no. jak jsem mluvil i o tom, že se učíš dělat, v našem případě ten časák, tím, že ho děláš, že to nevíš od začátku, že si musíš dohledávat, uvědomovat nebo sám objevovat objevený a hledat náplň těch jednotlivých jako slohových útvarů, který se tam jako objevují, jako, že jak má vlastně vypadat rozhovor, jak má, co, jaký náležitosti má recenze a tak dále, tak stejně tak jako zjišťuješ i tohle z toho, že jako není na tobě, aby si v každém článku, do každého z těch slohových útvarů, který se tam objevují, spal nějaký svůj názor a někomu to přežvejkával a vlastně už mu dopředu si ho nějak manipulovával, aby si myslel to, co ty by si chtěl, aby si myslel. Aby si do svého čtenáře projektoval představy o nějakým správném posluchači repu, o nějakým správným stoupenci hibopové kultury nejlépe uvědoměli jim samozřejmě. Tak to ti najednou dojde, že ty, hele, kdo já jsem, abych tohle to dělal. Já můžu, můj prostor na to, abych řekl svůj názor na hudbu, je v recenzi a tím to vadne. A zbytek, já bych měl reflektovat, co se děje, samozřejmě budu vždycky tak trošku nadržovat tomu, co se mnou nějak souzní, ale zároveň já, i když jsem byl šéf-redaktor, tak proto mně chodila většina těch věcí fakt jako ve fázi totálního polotovaru, který bylo potřeba nějak jako osekat. Většinou řekneš někomu, potřebuju od tebe 5000 znaků, včetně mezer, a on ti pošle 1800. Ty mu řekneš, kámo, to je krátký, tohle já prostě, i když tam dám obrovský fotky, to prostě to nejde. Pět tisíc. On ti to pošle zpátky, je to 18 tisíc. A mu řekneš, OK, děkuju, a protože víš, že teď už nebude schopný do toho říznout, protože to víš, že když sám píšeš rozhovor, jak je to těžký, máš pocit, že každý písmenko je tam na svém místě, tak mu to prostě osekáš, aby to splňovalo ty náležitosti. Přesto mi přišlo velice důležité, aby tam ty různé hlasy, různé názory, různé vkusy byly nějakým způsobem zastoupený, aby to nebyla Protože ten časopis nebyl jako afro si myslí o repu a vy byste si měli myslet o repu toto, tady studujte tohle je jako svatý text, no, tady nemůžete to nic než opakovat. Písmo svaté. Jo. Ne? Přesně tak, já jsem chtěl, aby to opravdu jako reflektovalo všechno zajímavé, tam zjistíš, že najednou jak jsem říkal, ta naše parta byla hodně jako seklá na tom undergroundovém repu, ale najednou vidí, že celý ten movement úplně slábne a že se stává úplně jako obskurním světem nějakých zamindrákovaných lidí, který prostě jako najednou zjistí, že polovina toho, co si poslouchal, není jako underground, protože to chtějí, ale protože to nějak jinak neumějí. A že kdyby to bývali uměli, takže by taky moc rádi, aby hráli na diskotékách, jenom to neumějí udělat. No tak a to pak chodí v různých vlnách takový vystřízlivění a morální kotcovina a, a zase zaťato zpátky a prostě chvíle, kdy si říkáš, ty, čím jsem to promarnil život a pak ne, naopak, když tohle je největší člověčina, hmm. jakou jsem potkal, je to hmm. fantastický. No ale základ toho celého je, že si řekneš, kdo já jsem, abych tady někomu něco spal, někomu něco podsouval a někomu něco tady předpřipravoval pro to, jak to má si vyložit. Já můžu jenom prostě být Takové prostě platforma, která reflektuje to, co se opravdu děje. Já to nevytvářím, já píšu o tom, co se děje. A, tato, a takhle jako tak jsem k tomu taky, přistupoval. Tady to říkosám, a nebylo to tak od začátku, tí... protože na začátku jsem si opravdu myslel, že my máme těm lidem říct, co si mají myslet, že my těm lidem máme říct, co mají poslouchat a jak se to mají Jási. vykládat. Tak zároveň uh, tomu neřeknu dvě věci, protože vlastně v dnešní době mě jako vlastně štve, jako ty lidi, že prostě máš tu sortu, která je někde zamklá ve sklepě a má ten svůj jako underground a ne, jako nepřesáhnou jako jinám a pak je ta druhá sorta, která vidí ten progres, je číslo, je, jako jedna slova, pak si řeknu, tak si pust jako uh, Afrika Bamba, ta Planet Rock jako Kraftwerk, no, chápeš, no. jako to jsou 808, jak vyšší v 82, no. ty vole, prostě no. víš, jako jo. To je jasný, tak to je potom. Ale jako... i zároveň u tohle rozhovoru najednou jsem viděl u těch vydaných, že jako najednou ty lidi jako vlastně to je jako to skvělý. A jako já vlastně já říkám, já ne, my tady nejsme zaseklí na místě, my jako milujeme i jinou Může jako jsi. muziku, no. ale zároveň to, že třeba tady jsem se takhle připravil, protože mi to prostě přišlo dobrý. Tohle třeba deska MBho, producenta Loop Troop. Pustil jsem si to po letech kde chci říct dvě věci, jo. Já mám rád na časovost a tahle deska, já ji můžu poslouchat i teď a to je pro mě jako to, to znamínko a zároveň tady část toho coveru dělal tvůj brácha, je tak. Jo, ale jenom jako tak, že, že ty lidi mají to vyšlo, kdy to vyšlo, to je starý, to prostě, to je, to je špatný, jakoby, jo. Čili jako já, já celou dobu jako říkám, že časovost a trvanlivost je pro mě jako, víš, jako budou tady hrát kadela Dela Soul, protože no. prostě dělají muziku, která, Grand Date můžeš poslouchat, já uh, říkám pořád, ale víš, že jako potom můžeš kdykoliv sánout. Není to něco, že vyšel hit a za měsíc a řekneš, ne, mě už nebaví, další, víš, jako swipe doleva, rozumíš mi? Jako, ale to je, každá ta věc má podle mě nárok na existenci a hmm. každá ta záležitost má nějaký svoje časoprostorové určení. Jo? A někdo má rád fast food, protože je rychlej a ukojí ten okamžitý hlad. A někdo přijde do restaurace a bude tři hodiny čekat, než mu tam vyrobí to jídlo a pak si jako dá úplně královský jako zážitek. A to neznamená, že ten někdo, kdo si dal hamburger, tak si nepochutnal nebo že si přišel ošizený o nějaký jako zážitek pro svý chuťový pohárky. Prostě pro každý má něco, každý má nějaký přístup a každý vyhovuje něco jiného. Já když jsem dělal rádiový pořad The Best Damn Rap Show, což je mimochodem nejlepší název pro repou show ever, <laughs> tak... Což bylo na rádiu Wave? Na rádiu Wave, na rádiu Ještě, Bow když bylo Wave. V Olšance a vysílali FMkově. Přesně tak, v Olšance a potom na Vinohradský. A já jsem tam vysílal s Angánama. že jo, se mnou tam začal Tuko a MD, přidal se Simons, bylo to fantastický a my jsme měli úplně odlišný přístup k té jako muzice, jo. Oni mi tajensky přinesli kvanta muziky, <kly> pro mě bylo jako komplikovaný s nima soutěžit v tom, kolik toho oni vždycky přinesou a já jsem si tam připadal takovej jako trošku utlačovaný v tom, jako že oni toho měli tolik, že bylo složitý do toho vůbec jako vstupovat. A já jsem mi vždycky říkal, kluci, a proč hrajem tohle? A proč to? No, protože to, my jsme seděli ve studiu a ještě jsme stahovali nějaký tracky. A já říkám, jasný, chápu náležitosti nějakého toho formátu, té platformy rádio, obecně řečeno, by měl být ten, děláš to každý den, to není nějaký, pokud neděláš nějaký nostalgický, sentimentální pořad, tak by to samozřejmě měla být platforma pro tu novou hudbu. Kam, hele, ale jaký je kvalitativní rozměr týdle skladby? Jaká je, jak obhájíš to, že pouštíme písničku XY? Teď to vyšlo. Kam OK, a to je všechno, jo? Že vyšlo to před pěti vteřinama, to je ten kvalitativní rozměr, proč to pouštíme, jo? Kam, no počkej, a líbí se ti to? No to není důležitý, prostě, It just dropped. No a co? Ale to je jako chápu, jedna věc chápu. je. Chápu. Prostě mm. každá ta záležitost má svý. Je úplně v pohodě, že tohle pustíš v rádiu, protože ty bys měl být to místo, který posluchačovi objevuje, pomáhá se zorientovat. Že? Protože ta záplava té nové muziky je dneska obrovská a je možný se v ní velmi lehce utopit. Chci se nepletu, 40 000 tisíc každý den na Spotify. Na Spotify. Přesně tak, tak. tak, to je to číslo od Libora. Je to šílený. <laughs> Takže, jestli někdo máte pocit, jako, že zastavíte svět a všechno to naposloucháte, good luck. Ale a k tomu mám ještě, jako to je pro mě důležitý téma, který si tady řekl. To znamená, ty si potom, že by se někdo totiž mohl jako mít v té hlavě, pokud by někdo chtěl kdysi říct. A on dal tady na obálku loop true pětkrát, a potom jsem vozil, vole 30 let, jako by jo. No. Ale. Teďka myslím něco jiného. To znamená, ty říkáš, potom ten časák by měl jako něco reflektovat a nemít ty názory. Protože třeba já si přiznám, že s tím mám problém. Jako, že třeba teďka něco řešíme a někdo mi řekne, ale tak to jako spojíme a něco teď jako já řeknu, jako OK, ale já prostě nemůžu být někde, kde vedle mě je něco, co mě primárně jako sere prostě. Jako, já to tak... chápu, ale to je zase vždycky jako otázka nějakých jakoby názorů, přístupů a principů. Hmm. Jo? Hmm. Já jsem já tohle chápu, že jsou věci, se kterými se nechceš jako spojovat. A já jsem neřekl, že by ten časák neměl mít názor, ale já jsem jako řekl, že by měl jako reflektovat, co se děje a netvářit se, že tohle neexistuje. Protože pak i ten tvůj fanoušek, který třeba souzní s tvým nějakým názorovým proudem, tak najednou neví, jak se v tom má jako zorientovat. Říká si, jsou tak blbí, že nevědí, že vychází nějaká nová deska od Káně Vesta. Teď v Káně je píše celý svět a oni ho ignorují. A teď je potřeba k tomu jako podle mě zaujmout nějaký jako stanovisko a pomoct těm lidem, který třeba nerozumějí jejich rozlišovací schopnosti, třeba nejsou takový, jejich znalost té věci hmm. není tak detailní, aby dokázali poznat, že tedle použil něco, co už před 20 lety použil někdo jiný, takže zatímco je mu tady na hlavu dávána koruna za objevitele a krále, tak ve skutečnosti si jenom vypučil něco, co už král a objevitel objevil před 20 lety. Takže je potřeba k tomu nějaký jako stanovisko zaujmout, netvářit se, že to jako neexistuje a nějak to jako reflektovat. Jo? Podle mě ten časopis by měl mít názor, jasně, ale to, že máš na obálce Mike Jonese, jako, a co je na tom jako špatného? To ještě neznamená, ne, že myslím, tam ve vevnitř nebude, nebude, mít, jako no. nebude mít v recenzi LP 9 z 10, protože víš, že ty lidi, který tam píšou, tak zrovna jako s tímhle souznějí. A LP třeba pro mě je úplně fantastický příklad toho, že ty můžeš i dělat jako velmi obskurní undergroundovou věc pro velmi specifický publikum. A to najednou může nějakým záhadným způsobem, kdy čas se potká s příležitostí a načasováním, a najednou to úplně vybuchne a zarezonuje to prostě se širším publikem. Koukni se na Rande Jules. Když vyšlo Rande Jules 2, byla to deska roku všude. Jo. A, a jak je to možné? Co pak Killer Mike měl jako za celou svoji kariéru nějaký jako měřitelný úspěch? Co pak LP měl od nějakých raných Company Flow, kdy Rokus byl na vrcholu a undergroundový rap hejbal světem repu? Co pak ten měl nějaký úspěch? Ten se pohyboval úplně pod úrovní radaru většiny repových posluchačů a najednou vyprodávají haly a jedou obrovský turné a jak je to možný. A teď jako ten fanoušek těch starých obskurních věcí, jak se cítíš? Já se cítím fantasticky, pro mě je to neuvěřitelná zpráva a strašně mu to přeju, nejenom proto, že ho jako obdivuju jako umělce a že mu přeju ten úspěch a ten prostě to materiální zajištění, který s tím, při, uh, s tím úspěchem přichází ruku v ruce. Ale pro mě je to skvělá zpráva, že se to najednou líbí víc lidem a umím si ale zároveň představit i lidi, kteří řeknou, a to, to je mrtka, to už poslouchat nebudu, to, to každý Pepik, antikon. to už není. To už není ono. Yes. Jak není ono? Co se změnilo? Ten přístup je úplně, úplně stejný. stejný. Prostě ty věci, když si pustíš Cannibal Axe a pustíš si run the Jules, tak prostě ty principy ten člověk se za pámbu nějakým způsobem vyvíjí. Ale není to pro mě točení se na obrtlíku. Není to pro mě progresuju, napreduju a prostě na každý desce s ním jako trapná ozvěna, špatný kopie z napodobeniny yes. něčeho, co zrovna frčí yes. ve státech. Ale jde si nějakou svojí cestou prostě pořád někam vpřed. A nějak si ne, tak já myslím, že ty jsi to pojmenoval, že prostě rozdíl mezi magazínem a fanzinem asi, no. no, to je vlastně to správný pojmenování. Čili, byly tady jako ITF, byly tady koncerty, byly tady Urban Republiky, Semtex Culture, bylo tady teda radio show, který e, potom bylo na Vavu, ale tam přišlo o FMK, to stále se FMK, což teda mm -hmm. beru jako největší problém celého toho rádia, že opravdu, Jojo. když se někdo podívá na ty čísla, tak jsou opravdu malí toho Vavu. Mm -hmm. Ale byly Ale... tady i věci jako televize. Ano. To znamená Očko. Ano. A uh... to musím říct, že bylo naprosto fantastický. Já jsem ten pořád, pátý element. Já si jenom nepamatuju, ty ano. jsi začal, ne? Začal Kosiga... Kosiga Jesus. Ten Kosiga pořád Jísis. jsem od začátku dělal já jako Jasně. Dramaturg. dramaturg. Já jsem vymýšlel témata, zval jsem hosty, vybíral jsem videoklipy, dával dohromady celý formát toho pořadu a vymýšlel jeho náplň. Do dneška si pamatuju, že jsem měl na kotlářku, kde bylo to studio, tam jsem seděl v parku se so svým diářem, za prý jsem vymýšlel název, psal jsem všem svým známým, jako vždycky jsem chtěl mít vystoupit ze svý bubliny a být tím, kdo přijde s nápadem, ale zároveň se ujistit, že někdo jiný třeba nemá lepší nápad. A řekl bych, že Adamo, alias Kato, byl ten, kdo jako řekl, že pátý element je super jako název. Možná to i vymyslel, nevím, to už si nepamatuju přesně. A tam jsem vymýšlel jako náplň v tom parku a psal jsem si do diáře a chtěl jsem tam prostě zmapovat fenomény, jako jsou mixtapes třeba jo, a tak dále a jaký pozveme hosty. A ve chvíli, kdy jsem začal dělat v té televizi nebo v televizi na tom očku ten pořád, tak mi docvaklo jako s plnou tíhou, jak je televize pořád, nebo v tu dobu minimálně, absolutně nejsilnější ze všech těch médií. Jo. Tam byly prostě situace, kdy já měl za sebou 15 let pořádání akcí, 10 let dělání časáků a přijel jsem do klubu v Bratislavě, kde jsme měli koncert s Prague Union, který jsem, o který jsem se staral jako manažer a byl jsem tam se Zverinou, který se přišel podívat a říká mu, hele, vsaď se, že tu za mnou někdo přijde a zeptá se mě, jestli jsem afros pátého elementu, že padne tato věta, že to nebude, ty jsi ten afros baráku, který dělá pátý element. Ne, já byl afros pátého elementu, přestože jsem nebyl moderátor, byl jsem dramaturg a moderoval jsem jen ve chvíli, kdy můj moderátor, což byl původně Kosiga Jesus, nebo potom pan Radu, nemohli. Sedíme tam, a přijde za mnou frér a říká mi, čau, ty jsi pan Radu z pátého elementu. A říkám, no, já jsem lasica a satínský, chápeš? Jakože v tu chvíli, jako... Rozumím, rozumím, rozumím. Ti dojde, že to, že... Jestli jsme se bavili o číslech, tak když náš pořad na očku rušili po osmi nebo devíti letech, tak nějaký, v nějakým velmi suchým odůvodňovacím e-mailu nám psali, že nemáme čísla. Což bylo srandovní v tu dobu, se nahazovaly ty díly online na stream.cz a tam byly díly, které měly stovky tisíc views, což nebyly vůbec jako špatné čísla. A oni nám řekli, tady na vás koukalo, poslali nám nějaký jako výstupy, jo? tady na vás koukalo prostě, já nevím, tři tisíce lidí, tady na vás koukalo patnáct tisíc lidí. A já říkám, hele, ty čísla vůbec nedávají smysl. Za prvý jaká je jako ta metrika, jakým způsobem to jako měříte? Jako people metrama? Kolik těch people metrů je? Bydlí tady 10 3000. milionů. No tak jaká je potom teda ta nejjemnější jako jednotka, kterou tam jako dokážeš odměřit? Jo? Jak tam odměříš? Jako koukalo na vás 3184 lidí. To, to je jako to nesmysl. Procenta, odhady, no. No, no. přesně, ano, to jsou odhady. A teď jako pak zjistí, že velký čísla mají pořady, které nebyly žádný pořady, které byly bloky klipů. No a ty, ty jdou kde? Ty jdou často bez zvuku, puštěný někde v hospodě a je to jako nějaká barevná kulisa. kulisa. Hmm. Ale to přece není jako ve chvíli, kdy by si tam třeba jako klient měl zaplatit inzerci. Tak chtěl by si zdát jako inzerci do bloku, který běží jako kulisa někde a nikdo mu nevěnuje pozornost, anebo do bloku, který má třeba nižší sledovanost, ale víš, že ta jako klientela má k tomu pořadu nějaký jako vztah a kouká na něj každý týden. My jsme šli o desíti večer, nám psali lidi, že prostě že stávají druhý den do školy a že na to nemůžou jako čučet a tak dále. Takže ty si věděl, jako, že to má nějaký smysl. Ty jsi opět, jak jsem mluvil minule, už o všech těch platformách, tak znova, tohle byla platforma naprosto fantastická. A ne jako pro mě, že ano, pro mě to byl skvělý nástroj, a když jsem pořádal akci, tak jsem si ji tam mohl zpromovat. Ale já stejně jako ze vším ostatním, co jsem dělal, jsem si jako velmi dobře uvědomoval, že společně s tou silou přichází i velká zodpovědnost a že bych velmi nerád, aby z toho trčelo, že Freier tady dostal možnost dělat televizní pořád a teď je to jeden jako klipama přerušovaný reklamní blok. blok na jeho vlastní produkty. To jsem nikdy nezneužil, doufám, že se mi to povedlo udržet, že si jenom nelžu do kapsy. A tudíž jsem úplně stejný prostor. Vždycky jsem si říkal, musí to být tak, že ten můj produkt, akce, časopis, deska je tak dobrý abych ho tam prostě prezentoval, že nebudu svým věcem nadržovat na úkor někoho jiného, že tomu dám jenom takový prostor, jaký bych dal úplně stejný, kdyby to dělal Pepa, tamhle prostě z Depa, a aby prostě to nemělo vůbec vliv, to, že to dělám sám. Čím jsem na druhou stranu znova, já stejně jako mám pocit, že kdybych měl větší odvahu a uspořádal akce, koncerty nějakých jako populárnějších lidí a, a netahal jenom obskurní undergroundový projekty, který jsem měl moc rád, tak to mohlo být úspěšnější, jak stejně tak jsem si mohl jako pomoct takhle. Takže naopak vlastně lidi, který já jsem zastupoval třeba, kterým jsem vydával desky a tak, tak na mě můžou být třeba do dneška naštvaný, že ale ty jsi to měl přece pod rukou, ty jsi nám mohl pomoct jako víc a nevyužil si toho. No jako nevyužil, protože jsem se bál a ošahával jsem si toho hranici, kde se mění využil na zneužil. A prostě snažil jsem se to dělat tak, aby to mělo nějakou jako hlavu a patu. Ale ta Jasně. jako jedinečnost té platformy byla hlavně v tom, že 50 týdnů v roce máš prostě možnost tam prezentovat, reflektovat, co se na té scéně aktuálně děje. Každý, kdo vydává desku, tak jsem mu tam prostě pozval. Každý, kdo měl nový klip, tak tam dělal premiéru toho videoklipu. Prostě přišlo mi, že to je jako velmi účinný nástroj pro celou tu scénu, která tím pádem zase může prodávat svý trička, CDčka, vinily, zvát na svý koncerty, premiérovat svý klipy, na který můžeš schánět prachy od nějakých partnerů, protože je tam nějakým způsobem product placementem a tak dále, můžeš jako odbavit a tak dále. Byla to velmi funkční, velmi silná a velmi zajímavá platforma, díky které já jsem potkal spoustu dalších lidí, který jsem třeba neznal v časáku, protože neuděláš celostránkový rozhovor s někým kvůli tomu, že má nový videoklip. Ale v televizním pořadu zrovna ten videoklip je důležitější než to, jestli yes. máš novou desku, kterou tam zamáváš a ona se bude lesknout, mm. protože mm. máš celou celofán. Nicméně, Bylo to uh, Team Music byl až potom, když to skončilo Očko? Team Music bylo v průběhu toho. Tam yeah. vlastně v televizní hitparádě Team Music, která probíhala v rádiové podobě na Evropě 2 a v televizní podobě šla na Primě, což byla prostě v tu dobu absolutně největší a nejzásadnější hitparáda, tak tam se stal režisérem Ketchup, alias Romeo. Alias Michal a, Dvořák. Alias Michal Dvořák. Romeo Films, The Most Legendary. A ten tam navrhnul mě jako dramaturga, že měl nějakou vizi, jak to celý jako oživit, jak z toho udělat. Měl pocit, že je to taký prostě stuhlý a že to je prostě hit paráda, která má mnohem větší potenciál a že tam Libor Bouček, který to moderoval, který je fantastický profík, který ho zdravím Libora, tak on nám vždycky říkal předtím natáčení, ale kluci, tohle tady hrajem, to je super, kdybyste viděli, jak to na těch vesnických diskotékách frčí. A mu říkali, kámo, ale přece to musí jako fungovat opačně, ne? Pojďme těm lidem prezentovat, co frčí v těch nejlepších světových klubech. A ať potom se ukáže, jak to ovlivní vesnickou diskotéku, než že tady my to bereme z úplně prostě ze dna potravinového řetězce. Jako se snažíme jako ovlivnit všechny, to je jako nesmysl. Jako Jasne. Vesnická diskotéka je úplná žumpa vkusu, to není jako nějaký jako vrchol a ty tam neděláš žádnou prostě Jasně, jenom to dost, zařadil ale... do času, ano. protože ta, jo, ty paráda, jestli si pamatuju, se nějak vyvíjela, měnila ty moderátory, uh, byla tam krystalová, ne? Jednoduše, dobu, no, Byl no. tam bouček, ano. Uh, pak tam teda byla taková ta holka jedna, která, pff, nevím, že s Markem ztracená, jestli se, se nemýlím. Blanka. Blanka. Blanka Hunátová. Ne, Blanka ne, Blanka určitě ne. Blanka potom s náma dělala stream music, jako určitě. Protože já vím, že, že se to točilo v Sasce, byl se tam, jako vlastně, když mm. jsem vydával BPM desku, tak jsme tam určitě s klukama byli. A jak to vlastně jenom bylo, jako bylo to teda, já už si to fakt nevím, bylo to jako hitparáda, klasická česká hitparáda, to znamená na prvním místě kabát druhý místo čínský nebo... Právě, že ne, byla go... to jako světová hitparáda, okay. ale právě bylo jako hrozně zajímavý tam jako podstupovat jako o nasazených novinkách rozhodoval týpek jako dramaturg Evropy 2. A Evropa 2 měla takový, dělala takový pokusy na lidé. Vždycky si pozvali nějakou tělocvičnou sál lidí a pouštěli jim novou hudbu, který jako u který prostě. jako uvažovali o tom, že ji nasadí do rotace a podle výsledků toho, co jim ty lidi říkali, že se jim líbí a nelíbí, tak to nasazovali nebo nenasazovali. Nevím o tom, že by to dělal někdo jiný, byl to, jako, bych řekl, docela jako sofistikovaný a nástroj. se ty telefonní jako testy no, určitě. tohle bylo vyloženě prostě... Fokuska, prostě dáme lidi A, uvidíme. A uvidíme, co se jim bude líbit, hmm. to tam jako nahodíme. A existovaly nějaký takový jako Existoval určitý blacklist, jako nemohlo se stát, že z dnešního pohledu prostě Ortel by určitě se v té jako hitparádě jako nikdy jako neobjevil. Ale zároveň samozřejmě bylo těžké, když jako ta hitparáda, to není bříček nějaký kvality, to je že bříček popularity. A jak jako přeskočíš teda jako kabáty, když jako reálně tady jsou jako nejpopulárnější kapela. No a tam samozřejmě nastávaly různé jako tření, co my jsme chtěli bylo, jako že pojďme do toho prosadit více takového prostě urban music, jako pojďme do toho nandat nějaký rap tu a tam. Já jsem samozřejmě neměl jako dramaturg ambici by bylo úplně pošetilý a bláznivý, jako udělat z největší hitparády tady jako repovou hitparádu, to samozřejmě jako nešlo, ale už v tu dobu existovaly samozřejmě zajímavé věci, které nám přišlo, že jsou použitelné i pro nějaký širší nežánrový publikum, ať už vizuálně, protože v tu dobu třeba existoval relativně čerstvě videoklip Chvátám od Pioskvot. Do toho tam byli lidi, kteří jsme cítili, že i tak jako společensky mají nějaký jako švunk a nějakou zajímavost pro ty lidi. V tu dobu nikdo nevěděl, kdo je rytmus. To bylo ještě především těma talentovými soutěžemi a tak dále. Ale my jsme třeba toho rytmu se tam jako pozvali a bylo to jako super. Pustili jsme tam nějaký, já už si nepamatuju, jeho klip nebo klip kontrafaktů, ale snažili jsme se to prostě tu a tam. Jako, to byla do toho nějaká propašovat. doba Bangoro, jakoby, v tu dobu? Bych do řek... to ještě bylo před? Jako teda... No před určitě ne. Jasně. Bylo to v době, prostě, kdy vyšlo Punk's Not Dead a kdy vyšlo, a kdy vyšlo Bangoro. takže v nějakých prostě takových letech, těžko 23, říct, co to bylo. 23, 4, 2. 5, no, něco takového. No. A dělal jsem to asi dva roky, potom hmm. ta hitparáda a tak trochu jako se přeformátovala, přesunula se potom na očko a to já už jsem jí jako yes, nedělal, no. ale byla to hrozně zajímavá zkušenost. No, bylo to v no. době, vlastně by se dalo lehce vystupovat, kdy to bylo, protože si pamatuju, že před těch natáčeních jsem dodělával časa, kde byla na titulce Lady Sovereign a že jsem tam v přestávce mezi natáčením volal Babsovi a řekl jsem mu, že už jsem vymyslel název mejdanu, na kterém budou hrát Wootenklen a že se to bude jmenovat Triumf indoor festival. Tak to je krutý, Teda. Takže. <laughs> zvedám jako. K té skladbě, no jasně, ty, jasně, ale kolik těch skladeb je, víš co? Jako jo, to byl jo, název, jo. jako chápeš, jo. to by to letí v hlavě, jsi úplně skalní fanoušek Butenklenu a jak to teda pojmenujeme, jako Krým nebo. Jasně, víš, jasně. jakoby těch věcí, jasně, si říkali, no jasně, co si myslíš, že jsi vymyslel? No nevymyslel jsem nic, ale samozřejmě ten název, teď už jako co to evokuje, jak už hmm. předem prostě ti to tlačí do hlavy, že to je úspěšný, triumfální, bezvadný, suprový. Takže ty jsi odčasel, jak to kterou... jako web, časák, mm -hmm. rádio, televizi, televizi no. festiáky, zároveň mm -hmm tím, že se začal dělat ty koncerty, tak si musel začít teda komunikovat s těma manažerama a zvácem ty jako kapely. Mm. A to by bylo, asi bylo na dalších 24 hodin jako historky s kapelama, kdy si pamatuju, kdy jako zavolá týpek a řekne, jsem tady. A ty mu řekneš, jde No, na letišti. V Praze? Ne, v New Yorku. <laughs> řekneš, za hodinu máš být na stage. Asi takovýhle jako historek. Je samozřejmě eh, Požadavky no? jako gauče s kožený prostě a podobně jako. Jasný. Ale Musím říct, že jeden z nejlepších rajdů jsem viděl letos, jako na kempu, kdy jedna najmenovaná kapela měla dvě SUV limuzíny s tmavejma sklama, s certifikátem neprůstřelnosti číslo 4. Na hotelu dva solo pokoje pro umělce a z levé strany ozbrojená stráž, umělec uprostřed ozbrojená stráž, umělec dvě, z pravé strany ozbrojená stráž. se říkal, ty blážo, to je docela jako dramatický, to jako tady ubytováváme Merkelovou, nebo koho přesně, jako úplně bláznivý. No. Takže a to ti chodí jako v jasně. roce 2019, kdy lidi jedou do Disneylandu jménem Česká republika. Takže hmm. samozřejmě, jak říkáš, historik je mnoho. Jasně, jasně. Nicméně... Uh taky se začal jako vlastně ty kapely manažovat, ať už jako v Čechách, jako Prago Union. Hmm? Uh, mám jenom takovou otázku k Prago Union. Ta jejich popularita je daná tím, jestli se to dá takhle nazvat, že to je prostě ten Adam, anebo já taky trošku říkám, že prostě ty jsi tam na tom jako fakt jako kurva makal. Jako. Nebo to byly spojené nádoby? No, to Byl by Adam jako... tam jako... Tak. já neříkám, že za to můžeš ty, jakoby, jo, ale... To určitě za to nemůžu já, ale doufám, že nějakou roli jsem v tom hrál a taková hmm. jako byla moje ambice. My hlavně jsme jako s Adamským kamarádi dlouhý roky a já jsem mu pomáhal, že vydal jsem první vinylový single Prague Union, verbální atentát Jasný. a Gold Chain Music. A já jsem mu pomáhal s první deskou HDP, pomáhal jsem mu s takovými těma produšíma věcma, sehnat nějaký hosty, který tam chtěl, sehnat nějaký beat od Kutmaster Kurta, který tam chtěl a tak dále. A pak to nakonec vydalo Universal, že znova to bylo něco, jako ty dokázali nabídnout víc a hlavně věcí a lepší jako servis, hlavně dokázali nabídnout to, že ty odezdáváš mástra a dostáváš peníze. To já samozřejmě jsem jako nemohl Takovýhle nabídce konkurovat ani jsem nechtěl. Neměl jsem vůbec prostě Jasně. jako možnost, jak se takový nabídce rovnat. No a když vyšlo HDP, tak po nějaký době koncertování s tou deskou, tak jako postupně halo okolo kapely, sláblo a sláblo a sláblo a tam prošel nějakýma zdravotníma lapáliema a životníma kotrmelcema a pak někdy já nevím, v roce 2009, mi volá, že má jako demáč nový desky. A si pamatuju do dneška, když jsem to přinesl domů, nějaký vypálen CDčko, Desorient Express, tak jsem se to pustil a psal jsem uprostřed noci s bráchovi, kam, ale tohle je nejlepší česká deska, jakou jsem v životě slyšel. To je úplně, to je neuvěřitelný. Tak jsem to nagreboval, poslal jsem mu to taky, jestli nejsem blázen. A brácha mi posvětil, že nejsem blázen, že to je skvělý. Protože jako to, jak člověk tomu odvyknul, vlastně, protože ten Adam fakt nebyl dlouhý roky patrný na té scéně, úplně se jako stáhnul do ústraní, žil v takovém polozapomnění, uměleckým. Vlastně a začal vlastně fungovat pravda. úplně jako by normální život. Pracoval v reklamce, chodil do práce, nepohyboval se v žádným Majdanovém okruhu a tak dále. Pro spoustu lidí, to byla taková úplně jako urban legenda, jako Helene umřel, nebo kde jo. je, jako umělecky myšleno. Jo? A najednou v roce 2010 vychází Desorient Express, kde já jsem, prostě, jak říkám, konzultovali jsme s Adámem jako blízký kamarádi, Prostě jsem mu poskytoval tu službu, co kamarád kamarádovi by měl poskytnout. To znamená, říkal jsem mu svůj upřímný názor na ty skladby jak se mi to líbí nebo nelíbí, ty demáče, který dělal a pak jsem ho propojil s Liborem Lisím, protože já jsem neměl ambici už nic jako vydávat nebo se o to starat, ale měl jsem a pořád mám ambici propojovat lidi, když vidím, že jako jsou dva konce příběhu, který když se spojejí, tak vznikne něco jako fantastického, tak bych si znova ukous ruku, kdybych to neudělal. Takže protože jsem věděl, že Libor Lisí je skvělý týpek od Zdravíma Libora, otevřené muzice a že takových lidí moc jako není, tak jsem si říkal, že to dává největší smysl komu jinému, jako by to měl Adam přinést ten demáč. Přines Liborovi demáč, Libor se samozřejmě úplně zabil na tom, chtěl to vydat, vydal to a já ještě než to jako vyšlo, nebo v tu dobu jsem si říkal, ty báho, a co se teď zase stane, tak jako Adamsky podle mě udělal úplně geniální desku, jako text. Lepší než HDP? Ale pro mě jako textově jako bych řekl lepší. Okay. Celkově mám asi nejradši HDP, protože mi to přijde, že to je takový víc repový, že tam vlastně od té druhé desky dál, že už začal být takový, že někdy je tam těch jako slov moc a že už se v tom člověk kolikrát třeba utopí v tom oceánu slov. Mně to totiž přijde, já, já říkám HDP a to jenom kvůli tomu, že mám rád jako celek i ten zvuk a to no. se netočilo jo. u něj doma, ale na Žižko je ve studiu, potom Jasně, si to dělal a ještě doma měl na kolení. Zuby. Jo. To vlastně. je jenom jako takovej, Já taková vlastně bych to neuměl toho, jako abych. pojmenovat asi hmm. a jako říct, čím to je, ale jak říkáš ty, taky k HDP mám takový nejbližší vztah. Ale mně přišlo, že prostě Desorient Express je úplně neuvěřitelná deska. Po stránce totálně bezkonkurenční s čímkoliv. Jako a v tu dobu jako nemlich. Tam prostě to, to bylo pro mě úplný jako zjevení. Ale říkal jsem si, ty brdio, tak co se teď jako bude dít už jednou? Deska HDP je fantastická je víc repová, ale třeba věci jako zvěřátka jsou přece, to je jako to může zarezonovat s kýmkoliv, to je normálně jako love song, yes. ale poetický, krásně podaný, prostě boží. Ale vlastně, když si to vezmeš zpětně, tak se nestalo víceméně nic, jako tu desku média nereflektovali, nevycházely žádný nadšený recenze, a co se týče nějakého koncertního života, nebo toho, kudy se ti to má vrátit, až už, ať už emočně, prostě v podobě nějaký zpětný vazby od fanoušků na vyprodaných koncertech, který jedeš na nekonečným tour, anebo v podobě peněz, který jako z toho plynou, tak to vlastně se moc jako nestalo. Ten příběh se takhle jako nepřeklopil. Já jsem vozil Pragou Union po <laughs> HDP, po Čechách, ještě v tom byl Děrek zdravím dětka a Jasně. Dědku, ty musíš být určitě. Jestli Svatý jsi, muž. Někým chci já <laughs> tak je to dědek. Jako. A to v tu době byl ještě jako dědek. A vozil jsem je na koncerty. Já mám takovou legendární storku, kdy jsme se měli setkat s Adamem v jedné pizzerii na Žižkově, kterou známe všichni, protože má 24 hodin otevřeno, protože jsme vždycky chodili s kapelama po koncertě. A já jsem čekal doma, čekal, čekal. A sešli jsme se místo v 10 večer, v 7 ráno, ale tak uh, to je taková klasika. Jenom k tomuhle, uh, jasně, to znamená, vyšel do Zinu Express a ty teda si nějak říct OK, já mu podám vlastně. jako já jsem dám takový jako samaritánský jako syndrom, hmm. že když vidím, že často se pletu do věcí, do kterých mi nic není, s pocitem, že bych mohl něčemu nebo někomu pomoct. A jako Adama mám rád. Jsme prostě, jak už jsem opakoval několikrát, kamarádi dlouhý, dlouhý léta. Víme o sobě věci, které o sobě známí nevědí a řekl bych, že si rozumíme. Já jsem kdysi viděl takový dokument, když odskočím, jo, o Nirváně a tam byl týpek, který prodával Kurtovi heroin a byli jako velký kamarádi a on mluvil o nějakém jako souznění jo. a tam padla otázka, jakože Kurt tohle, tohle a on říká, to řek? říká, řek? Mezi nejlepšíma kamarádama existuje jemnější přenos informací, než že se něco řekne. A mě tohle jako je citát, který si jako vybavím, když mám pocit, že s někým jako souzním, že se to nemusí říct a oba to jako chápete. A je to, jak kdybyste byli prostě propojení bezdrátově. Jasně. Takže to bych řekl, že jsme jako s Adamským minimálně nějakou dobu jako měli. A mě to hrozně jako níčilo, že. Uh, celý ten jeho přerod z toho kluka, který v 16 a 17 a 18 měl úspěch v tom esu a odmítnutý svojí vlastní scénou a tak jako vyvržený prostě do světa po dráze úspěchu a neúspěchu a různých životních jako eskapád. A najednou vlastně navzdory všem těm posměváčkům a všem těm hlídačům toho pravýho, on dělal pro mě ty nejpravější, nejskutečnější, nejrýlovější, nejoriginálnější věci, ale vlastně nedocházel toho úspěchu, který měli, já se omlouvám tomu Kuny, že mi vždycky jako vyleze na jazyk von, ale říkal jsem si, jak je možný, že Kuny jede víc koncertů než Kato. Hmm. I to je, hrozně nespravedlivý, to není možný přece. Ale zase jenom zkusím říct dvě věci. Jo. První věc je, vždycky za mě mě trošku mrzí některá doma produkce, že já vždycky říkám, to je takový jako, jak ta dechovka, to tak jako prdí, takový na pařes si vles, tak to mě vždycky hrozně sralo. Jako tady ty bytě, Jasně, to mě no, sere, jasně, úplně to jsou s cibulkou. To je strašný, to je strašný. <laughs> no. A druhá věc je, že vlastně jsem říkal, máme se hrabat tady v těch věcech, ale vlastně je to skvělý, protože. Já už bych na to zapomněl, že vlastně přesně byla ta doba, kdy Adam se zjevil s verbálním atentátem na Lidic Derby v Berouně, vlastně všichni jsme tam z toho byli hotoví. A pak si pamatuju, že já jsem vlastně byl na kempu, když už jsem nepracoval s váma, ale byl jsem tam v rámci T-Mobile a byl jsem v té režii a vlastně Adam tam měl ten koncert, kdy vlastně tam stál i... Takový ten plešatý zvukař z Hradce má studio na Barandově. Ne zvukař, jako studio týpek s Hugem, s Koulem, jak se jmenuje, dědek. Jasně, uh, jmenuje se Risto. Risto, a ten tam stá. A se vlastně jako všichni se vlastně přišli podívat, že ten Adam vlastně jako žije. Že jo. A jenom rychlý dotaz, jak jsem mnohol jeho DJ v té době, protože jsem to teďka někomu vyprával, Biffé. že jako Bezou, Be, Jan Bezouška. Bife. Jasně, jasně. Nemohl jsem si vzpomenout. Dobrý, tak to stačí. No, takže zkrátka ale najedná, a dobře. Ale že vlastně najednou ten Adam opravdu jako, jo, on, on vlastně existuje zpátky a všichni ale. na jako doslova. Express. Ano, tam přesně tak. Ona existovala nějaká prostě jako, nebylo úplný tajemství, že se chystá nová dneska Praga Union, ale byla to otázka, která se řešila v rámci nějaký sveřepí komunity, která si vytvořila nějaký facebookovej okruh, kde bylo my všichni, co se těšíme na Pragu, Union Desorient Express. Rozhodně v nějakým jako širším kontextu to jakoby nebylo. No a teď najednou v roce 2010 vychází deska Desorient Express a postupně jako si nachází cestu do srdcí posluchačů, bych tak řekl. Objevuje ji česká hudební kritika. Najednou zjišťují ty lidi, tyjo, co to je za týpka, který jako dokáže takovýmhle způsobem pracovat s češtinou. A najednou ten, co se zdálo dlouhou dobu jako totálně nepřemostitelná průrva, a propast mezi světem českých muzikantů a repem, tak je najednou se zdá jako překlenutá. Jakože to je jedna z těch věcí, které jsou jako tak neoddiskutovatelně dobrý, že jsou vlastně srozumitelné komukoliv. A ještě předtím, než se tohle začalo dít, tak jako mý manažování Prago Union proběhlo tak, nebo můj nástup do téhle práce, proběh tak, že já jsem opět si nemohl pomoct a říkal jsem si, ty brdě, když to nechám bejt, tak si tady budu znova hryzat nechty a říkat, to je v prdeli, jak to, že se to neděje, to někdo proč neznamená. to nikdo neudělá, Jasně. proč prostě to někdo neudělá pořádně, teď to není tak těžký, to zorganizovat, v kolik mám kam vyjet, jak tam mám dorazit a tak dále. Tak jsem prostě, když jsem si nemohl pomoct, tak jsem si nepomáhal, zad jsem telefon a říkám, Adámo, co kdybych ti bukoval koncerty? A on říká, jo, vidíš, no, tak hele, já to proberu s Marem a dám ti vědět. A přišla mi sms já i Maro bychom rádi, kdybys to teda dělal. Tak já jsem se do toho vrhnul. A samozřejmě, přestože jsem měl za sebou těch věcí relativně hodně, tak nevím, jestli existoval přede mnou nějaký bookingový agent, který by jako vycházel z ibopového prostředí. Skoro bych řekl, že v Čechách ne že jsem byl jako první, kdo to začal dělat. Tak jako, že nejenom, že hele, zavolej Čendovi, on drží diář, ale že Čenda volá do klubu, že Čenda dává dohromady tiskovou zprávu, co je okolo kapelinového. Že ty Čenda... Jsi i plagáty, který jsem posílal, že těch tak, měst, jako přesně tak. tak, protože já jsem si říkal, hele, já sice nemám zkušenost s tím, jak se to dělá směrem od bookingového agenta k promotérovi, ale já vím, jak to vypadá směrem od promotéra k umělci. Vím, co mě seré, vím, co bych ocenil, kdyby ta kapela dělala, vím, co dělají některé ty kapely a nedělají a tak dále. To znamená, tuhle barikádu, která tam bývá mezi těma, hmm. těma, světama, znám z obou stran, nebo z téhle strany začínám poznávat, z té druhé ji znám, tak co kdybych to všechno zkusil využít, a poskládat to tak, aby všichni byli spokojení a aby to jako perfektně fungovalo. Takže jsem prostě začal dávat do, dohromady ridery, začal, měl jsem prostě k dispozici veškerý podklady, které tomu dotyčnímu mohli jako k něčemu posloužit, fotky, odkazy na rozhovory a tak dále, muziku, natáčeli jsme videopozvánky, vytisknul jsem plagáty na celý turné, kde, kam se dolů to jenom dopisovalo, místo. prostě jaký ty slepý plagáty, kam dole si napíšeš místo a čas konání, případně nějaký doprovodný program. A rozesílal jsem to do světa. A jako začalo to fungovat samozřejmě úplně jako fantasticky. A nevím, to mi řekni ty, kolik jako jste jezdili koncertů v tu dobu jako no, povídání s... HDP třeba za rok. Hele, tak... Dokážeš to odhadnout? Bylo tak to věc. málo, jako... Podle mě moc nebylo, jako... Protože ono to ani netrvalo moc dlouho, protože tam byl nějaký zvon ten přírod, kdy už dědek, jako... Vstupoval, už protože tam byly ty věci, jako čekáme mm. na, dám na dvě hodiny před barákem, on si mohl jak deprese, celou cestu do Šumperka, kam přijdeš pozdě, promotory na straně, než taky kluci mm. víte co, otočte se a jděte zpátky. A divě říká, tak tohle nemám zapotřebí. Tak já tam byl tady Jasný. v té době. Jakoby, jo. Mm. A pak tak jsem já... z toho jako rychle jako vystoupil, protože samozřejmě mm. to nebylo úplně easy. Jako... No. Tak my jsme to jako překvapili do toho, že jsme těch koncertujeli sto za rok. jo. A fungovalo to prostě fantasticky, měli jsme vybukovaný celý diář, lidi chodili, líbilo se jim to, snažili jsme se znova to rozvíjet na všech těch frontách. Je to stejné, jako když vydáváš desku, tak ji můžeš taky šoupnout do kartonu a je to jedno břede o tu desku. No ale zároveň, když už ji fyzicky vydáváš, tak proč jako nespolupracovat s grafikem, který umí tomu, co už jako se tak jako tak děje, tak to jako využít a dát tomu nějaký grafický rozměr a přidat k tomu tričko a tak dále. A jedna věc je, že to funguje nějak jako finančně, samozřejmě že ti to nějak jako pomáhá do toho celého budžetu nalévat nějaký zdroje, ale zároveň se tak i můžeš nějakým způsobem realizovat. Takže začali jsme dělat různý trika, pak měl Adam nápad na to, že hele, když jsme odehráli první léto, první kolečko festivalů, tak když slez na festivalu Rockford Churchill z Pódia, tak říká, ale bylo to skvělý, ale my jsme tady jako UFO před náma a po nás jsou kapely a prostě já tady chodím sám a mám za sebou DJ a věřím, že se lidem ta muzika líbí, jenom to formální provedení je jim tak jako vzdálený, že se to nějak jako prostě nepronikne přes tu bariéru nějakého jako odporu vůči tomu formálnímu provedení toho koncertu. Co kdyby jsme dali dohromady nějakou živou kapelu a zkusili primárně pro potřeby festivalů, jako co by to udělalo. Tak jsme dali dohromady živou kapelu. A, a to už byl Champion Sound? To už byl Champion Sound, který nejdřív neměl vůbec žádný název. Já jsem Neznam. si napsal na papírek, jako kdo by tak s náma mohl hrát. Jo. Tak byli tam, byl tam Jay, který dělal kapelu United Flavor. Měl jsem tam ještě nějaký kapely čověče, teď si vůbec úplný okno, to je jedno. Ty kapely jsem tam měl asi dvě nebo tři a ptám se Lomítka alias Admirála Lomeše alias Lukáše Kolíbala. Tak Lomítko jsem v životě neslyšel, teda zdravíme nez... Lukáše. Neslyšel jsem někde Lomítko, Lomítko ne. the most legendary. Takže uh, ptám se Lomítka Lomeše, Říká mu, hele, uh, co si myslíš o tom, jako, že bych oslovil jako, tu Jovu rytmiku, z United Flavor jako nějakou kombinaci pro živý hraní s kapelou pro Prago Union. On mi říká, jo, jo, proč ne? Ale hele, mám pro tebe ještě jeden tip. Teď se vrátil z Anglie, jeden můj známý kamarád, je to jeden z nejlepších dechařů v Československu a jmenuje se radím vychopeň. A já jsem si říkal, ještě jednou, jeden z nejlepších dechařů a jmenuje se vychopeň. I krámu. No jímala mě hrůza, co ti budu povídat, protože říkal jsem si, ty vole, dechař, to, co to evokuje, dechovka a, a prostě jméno, některý ti prostě připadá jako legrační a to zrovna tohle příjmení bylo. A to jsem samozřejmě netušil, co mě jako čeká. Dali jsme si sraz v Paláci Akropolis, protože jsem tam za rohem bydlel a já jsem za vteřinu věděl, že to je jako náš člověk, mm -hmm. protože v tu dobu... Ta obecná představa hraní s živou kapelou mě děsila, protože když jsem viděl, jak to tady jako vypadá, nebo obecně i ve světě, kolik, kolik se ti líbí rapperů, který hrají s živou kapelou. Dokážeš tak jsem... nějaký vyjmenovat Růc, jasně, dobrý, OK, hokus pokus, jasný, a dál. A zbytek je. Odyssey třeba. Je jasně, Black Milk. No, možná ale, něco. Ale to přišlo všechno. vlastně až skoro po champions Sound všechno. A co je tvůj obvyklej problém při té kombinaci jako rapper a živá kapela? Protože dneska s tím hraje kde kdo, jako líbí se ti to, teda, nebo nelíbí? Ne, mě nebo? ne, ne protože to, to prostě nemá ty koule. Nemá to ty koule, jasně. A mně krom toho, že to nemá koule, což je pravda, tak mně přijde, že to nemá ani koule, ani ksicht. Já často nepoznám tu písničku, jakou hrajou všichni no, tak jako solujou, znova se vracíme k tomu, o čem už tady byla řeč. Ježíš, to je téma, ty vole, no, no. tak to mi ani nepřipomínej takhle to anonování a, a témata a přesně, musí, totální, nesmí nedi... to být přeci, musí to být muzikální Muzika, a všichni ty a kluci z té jasný. školy z Prahy, z ješkárny, prostě. Je jo, všichni vás zdravím, všichni kumštíři, spojte se, chyťte se za ruce, skočte z mostu, a svět bude mnohem hezčím místem než s váma, takže to byl přesně můj problém. Já jsem si říkal, ty vole, tam přijdou týpci a prostě přijde tam dechař a začne ti vykládat, že verbální atentát je prostě málo muzikální a že je potřeba tam vyšívat a kudrlinkovat a dělat prohozy na bicí a takže když jsem si se s Radimem, tak jsem si říkal, ty vole, a teď na mě spustí, že jo? řekne mi, že poslouchá Roots a Beastie Boys a já budu vědět, že jsme úplně v hajzlu. A mu říkám, tak co? On říká, poslouchám Roots, mám rád Lords of the Underground a Wooten A mě úplně padla brada a říkám, cože? A no, prostě, jako já jsem, moje prostředí, ze kterého vycházím, tak je jako reggae, a mám rád úplně nejpřísnější rap. Jenom se zeptám, Radimo nikdy nebyl v takových těch projektech tanečních českých, jako Liquid Harmony a Deo? tady partička. jasně, ano. Určitě jo, on měl... Štěpán Tůma se jmenoval, ten týpek. Jo, tak se Štěpánem Tumou měl nějaký projekt, jejich legendární pecka, což byla parodie na český rap, která se jmenovala Modřany. Jasně. Modřany, Modřany, nejste tu, tu sami. <laughs> ano, tak... Modřany, modřany, nejsme tu sami. Orionka jede, a pivovar taky. Modřany, mocany za námi jako tohle měl za sebou, ale vrátil se tu dobu z Anglie a měl utkvělou vizi. To je jako nejobskurnější na celém tom pří příběhu jo. radím se vrací z Anglie s tím, že by hrozně rád postavil živou kapelu a hrál s nějakýma českýma rapperama, s nějakou prostě českou, s nějakým tělesem, hybopovým a ví, že jediný, s kým bych chtěl dělat, jsou Prago Union. Ve stejnou chvíli, sneko. aniž bychom o tom jako věděli, já jako manažer Prago Union dostanu za úkol zkus sehnat někoho, kdo by obstaral práci živý kapely pro Prago Union, primárně na festiáky, ale uvidíme, jak to půjde, třeba to bude jakoby i v klubech. A v tu chvíli se jako potkáváme a zjistíme, že vlastně nijak jinak, že nikdo jiný to nemůže jako dělat, že prostě přesně takhle se to musí stát. Jak říkám, neznám nikoho jiného, z tohohle, z toho prostředí, kdo by mezi svýma třema nejoblíbenějšíma kapelama jmenoval Lords of the Underground a ten Clan. To jakoby podle mě většina těch prostě študovaných muzikantů ani buď neví, že existuje, anebo tím opovrhujou jako neotesanou muzikou pro neandrtálce. Ale právě ta neotesanost a to neandrtálství je ten mrt, který to jako sebou přináší a to, co nám, co máme hmm. rádi, ten neutrální, Takže si najednou jak jako se líbí. po Rockford Churchill přišlo tohleto, hmm. asi ten nastal nějaký první zkoušky a jo. pak to teda jako... Pak se to rozjelo. Pak ne? se to jako rozjelo a ale byly to jako na... kolorsy a... Protože jako vlastně v jedno chvíli jo. se mi zdálo, že vlastně Praga Union vyplnili, ne vyplnili, ale zapadli do té kategorie majálesových kapel vedle těch hmm. rybiček a... Jasně ohnoutů a vypsaných fix. Jako. Což já vlastně říkám, že to je špatně. To je vlastně mm -hmm. super. Jakoby. A To je to, o čem jsme se bavili už předtím. Jako, jo. Znamená to teda, že ten jako. Ještě abych se vrátil. Jo. Úspěch Desorient Expressu, to byla prostě kombinace všeho. To byl prostě příběh. Kluk z chaosu, který vydal repovou desku, pak na roky zmizel, a prostě problémy s drogama a prostě osobního rázu a tak dále a najednou se z popela povstal a přišel jako s geniální deskou. Takže do toho ta deska, která se fakt líbila napříč jako všem a do toho ten, ten příběh, ta kombinace, to už se ani nedá jako znova zopakovat. Jo? To není jako, že pojďme vystavit nějaký PR plán, jak to uděláme. To prostě tohle ti přinese život a takovouhle příležitost máš buď nikdy nebo jednou tady prostě přišla a tudíž ten jako úspěch byl jako obrovitánský. A začínáš samozřejmě objíždět ty místa a pak se stane, že najednou, jak všichni ty lidi objevují tu kapelu, která přitom už jako existovala pět let a nevydala první desku, ale druhou desku, tak ty lidi se zpětně i k té první desce dostávají a tak dále. A zároveň přicházejí na to, že to, co píše Adam, je to, čemu některý lidi říkají poezie všedního dne. Že píše občas komplikovaně, ale že píše takový obyčejný příběhy, v kterých se může najít kde kdo a že vlastně nemusíš poslouchat rap, aby, s tebou rezonovaly texty Prago Union, že tam jsou různý takové životní postřehy, pravdy, zajímavé věci, příběhy, které se ti líbí bez ohledu na to, jestli doma posloucháš country, nebo prostě dechovku, metal, anebo rap. Yes. Takže pak najednou zjistíš, že není nutný se omezovat na repový mejdany, protože najednou si tě zvou i na majálesy a na nějaký městský slavnosti. A ty tam vždycky seš sám za sebe. Já chápu lidem, který se do něčeho takového neženou, ale já jako se zase říkám, pokud tam, z tebe tam nikdo blbce udělat nemůže, tím, že tě dá do nějakého třeba na prvního pohled neúplně důstojného nebo příjemného, komfortního prostředí, tak když můj časák ležel na trafice a vedle něj byla titulka s Jiřinou Bohdalovou a Karlem Gotem, Přece neznamenalo, že já o nich píšu, nebo že mě to, že vokolo se odehrává něco, co mi nevoní, že mě to může nějak nakazit. Stejně tak tady, že před tebou hraje orlík, nebo to je extrémní příklad, a na takovou akci by třeba si jako je nechtěl, ale že před tebou hraje kapela, kterou nemusíš, a po tobě kapela, kterou vyloženě nesnášíš, ještě neznamená, že ty tam v tom prostoru, který dostaneš, si neodehraješ svoje a neobhájíš. Svůj nárok na ten prostor na slunci, který si tam dostal. A znova můžeš přece, když tam budou, samozřejmě se ti stane na takových multikulty akcí, že hraješ prostě pro publikum, který tam na tebe čumí s otevřenou pusou a říká si, kdo to sakraje, protože si se třeba zalíbil nějakému dramaturgovitý akce, ale jinak to tam pro ty ostatní to až tak smysl Jasne. nedávalo, ale to neznamená, že domů nešlo pět tvojich nových fanoušků, kteří si šli googlit tvoji muziku. Jo. Takže... Ale jenom tady dodám, jako zase, ať to je. A to není by pochopený, to neznamená, že jako je, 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 ten nejlepší rap, který tady kdy vzniknul, prostě jo. Jakože občas mám problémy, jak ty lidi prostě jsou tak jako zatvrzelí, jako oni mluví a to je, to je, to jediný svatý a to musíme poslouchat, jo. Víš, jako Stejně jako někdo prostě si ujíždí na to, že kouká na výměnu manželek. Jako, víš, jako, že no. prostě tak, ať poslouchá jako nějakou... Skání fanoušky má, má každý. Jo. Já jsem četl si takovou ba, ba, jako báječnou hlášku někde na Twitteru, už nevím, kdo je jim autorem, jestli někdo ví, tak ať mi pomůže s tím jako do, do, do pátrace autora uh, z té hlášky. A ta hláška byla, Žádná věc, která by se jmenovala real hip -hop, neexistuje. Pro fanoušky Gucci Mane je Gucci Mane nejvíc real hip -hop na světě. Takže přestaňte tady házet nějakou takovou prostě nálepkou, jak kdyby to byl nějaký žánr nebo definice, jak ta hudba má znít, protože je to, prostě, to se prostě kokotina. A Gucci Mane je ke svým fanouškům nejvíc real, jak to jde, stejně jako gangstar jsou ke svým fanouškům nejvíc real. Takže vždycky všechno je jako relativní, k čemu to jako vztahuješ. No. Přesně tak. A jenom v rychlosti, než tohle tuhle tu část ukončíme. To manažerství se překvapilo to, že vlastně dneska jezdíš po Evropě se zahraničníma kapalama. To byla jako, jako, další na tomhle úplně nezávislá činnost, která vlastně moje kamarádka má bookingovou agenturu v Německu, která se jmenuje Subotáž a pořádá turné prostě od 90. let. A neměla tour manažera a tak se mě jako víceméně ze srandy zeptala, jestli bych jako nechtěl jet se Smith Wesson. Mě říkám, no jako by to zní zajímavě, proč ne? Tak jako aspoň člověk se dostane na nový místa a je jako legrační, že se o několik let později dostaneš do bodu, kdy předtím si brázdil tady vody Čech a Slovenska, takže si věděl, jaký jsou bagety na každý benzínce. A pak najednou zjistíš, že jedeš někde mezi Frankfurtem a Minstrem a že víš, jaký tam jsou bagety na každý benzínce, protože ani ta Evropa není až tak jako velká, aby si ji celou jako nepoznal. Ale samozřejmě je mnohem zajímavější po určitý době jako mít před sebou koncert ve Finsku, než mít před sebou koncert na Kladně. Koncert na Kladně je fantastický, ale byl si tam 20krát. Jasný. Na, ve Finsku si byl dvakrát v životě, takže je to prostě zajímavější, to dobrodružství pokračuje, je to takové jako další. Jenom, rychlosti, dá se tam něco jako srovnat, jako jsou ty lidi dál, je to stejný všude, Není to chodí ani... tam starší lidi, to je hele, úplně... podle kapely. Přesně tak, je to podle kapely. Vlastně ten základ je takový, že člověk, pokud je zavřený tady, tak automaticky předpokládá, jako dědictví 40 let komunismu, že to všude bude dál, tak samozřejmě některé věci jsou dál. Když přijedeš na festival jako je Roskilde, tak si můžeš hlavu ukroutit jako po všem, čem tam koukáš, jak je to vymakaný. Ale prostě ten festival existuje 60 let, je to druhý nejstarší festival po Glastonbury na světě tak je jasný, že když něco dlouho děláš a nejseš úplný debil a snažíš se poučit z toho, co se ti nepovede nebo co by šlo udělat líp, že to prostě posouváš a pokud někde ta tradice je delší, tak samozřejmě je i větší šance, že, hmm. s, že jsi si se dostal dál. Jinak ale ten princip, že lidi se chodí na muziku bavit a že to je především taková jako sociální záležitost, kde se jedeš primárně potkat s kamarádama a pak poslouchat hudbu v tomto pořadí, tak ta je všude stejná. Já jsem to už říkal jako několikrát zrovna tady na tom příkladu, jakože jedeš na festival Roskilde a jedeš na festival Otvírák. A vlastně jediný, co se mění, je, že to pozadí hudby, na kterém se to celý to setkání těch kamarádů a známých a objevování nových přátelství odehrává, je, že na Otvíráku je trošku smutnější ta hudební kulisa než na tom Roskilde. Ale ten princip je úplně stejný. Ty jedeš na jeden z nejlepších festivalů na světě a tam se lidi, kteří jsou božeralí tak, že nebudou ještě za dva týdny schopni říct, kde vůbec byly převlečený za veverky, prostě potácejí ve vlastních zvratkách. Ale do toho tam prostě hrajou Outcast a Rolling Stones, zatímco tady hrajou Činasky a Vohnoti. Ale ten princip prostě že, že ten princip, že lidi se tam jedou prostě potkat, pobavit, něco tam mm. jako společně zažít. Ten je úplně stejný. Úplně stejný. A to samý i v tom klubovém světě. Je jasný, že když přijedeš a řekneš, že prostě černý kluk, co jede s tebou, tak bude repovat a že, nepotřebuje, že nemáte žádný nástroje s sebou, že gramofony a mikrofony tak ten zvukař jako to nevidí po první životě, chtí se, je větší profík, pokud si na západ, jako v západní Evropě. To, jako to funguje tady, je v Maďarsku, je ve východním Německu. Lidi otrávený, spruzelí, chodí pozdě, jsou neochotní a tak dále. Na západ všichni větší profíci, obecně řečeno. Ale pak třeba přijedeš do Francie a uprostřed zvukovky týpe koukne na hodinky a řekne pauza na svačinu. A ty děláš zrovna zvukovku prostě na akci v největší hale ve Francii, Bersi, v Paříži, kam má druhý den přijít 18 tisíc lidí, není hotovo. A zvukař a celá krůde jako na svačinu. A ty řekneš, kluci, jste se zbláznili. A Přiběhne za tebou promotér té akce a říká, ty vy kluci z východu, jste neuvěřitelný, vy byste jako makali, jako od nevidím do nevidím, říkáme, no makali, tak když je to zapotřebí, tak jako co, se na to máme vybodnout a říct, jako zejtra až tady odevřeš, Ale ještě to není hotový, protože my měli pauzu na žrádlo. Jasný, to je jako jasný. přístup česká televize versus prostě zbytek. Hmm, no. hmm. Takže je, je to zajímavý, ten svět je pestrobarevný. Jsou dál v různých jako technických jako ohledech, mají vychytaný sound systémy a tak dále, ale zase ne všude. A rozhodně se nedá říct, že by to bylo úplně neporovnatelně lepší, že by to byl úplně jiný vesmír. Není. Yes, yes. Jako ten princip je stejný, to, po čem jezdím já, tak je vlastně obdoba toho, co jsem znal tady. Kluby hmm. pro 300 až 1000 lidí. Ale jenom prostě, dejme tomu, z ochotnější yes, věci zahrnout. Tak jen takový obsluhou. jeden můj poslední dotaz, a to je to, že já jednou dobu už jsem jako dlouho nebyl, ale jezdili jsme pravidelně do Lipska na koncerty. prostě, Coney Island, jako mm. můj oblíbený klub, protože jel jsem na MF Duma, jel jsem na Elza, jel jsem na Black Milka, a v tom klubu nám prostě všem bylo 35, 30, 30 plus, jako. A všichni jsme to znali a ten klub byl jako plný a já jsem se tam cítil dobře, což jsem tady kolikrát jako v, Čech, v, Čech, jako v Čechách neměl. Jakoby. Tak mě je 1, a samozřejmě jako tato generace starší tady není. Ta... Aktivní už prostě. No, no, ani nejde o to jako aktivní, ale vlastně já jsem taková, jakoby, že jo, nebo dobře, lidi jako Vorel nebo Bas nebo Rasty jsou o jeden, dva, tři, čtyři no. roky starší než já, ale prostě ty přijedeš do Berlína a tam je úplně šedivý chlap, který mu je 50 let a poslouchá tam prostě rap. A doma poslouchá funk. Když Anderson Park vydal Malibu, jel jsem na něj do Mnichova okamžitě, a vedle mě stál prostě 60 letý typ. No jasně. Jako. A tohle tady neexistuje. Pokud není v klubu můj táta, tak jasně. prostě žádný taky lidi by tady nejsou. Tak to je jako rozdíl jeden hmm. zásadní, obrovský, protože tahle generace tady jako není a i z těch mých vrstevníků chodí jako na ty akce minimum lidí. Ale já se jako osobně necítím dobře jenom v domově důchodců, mě to jako nevadí. Tam rozdíl je v tom, že Tady se často řeší jako uh, takové termíny, jako nová hudba a stará hudba. A venku mi přijde, že to je takový uvolněnější, že se spíš řeší jako dobrá hudba, špatná hudba nebo hudba, co mě se líbí, hudba, která mi nic neříká. A tam se jako stane, že ti na kapelu, která poslední desku vydala před 20 lety, přijde kluk, který mu 20. Tady jako málo. No, tady jako mnohem míň, tady prostě když uděláš akci s devadesátkovým rapákem, tak přijdou jenom prostě lidi, kteří mají na sebe džíny, který nosili v těch 90. letech. Jasně, jako. to znamená, tak poslední dotaz, čím si vysvětluješ, a to zase já to jako neobhajuju pro boha, že bych někdo řekl, že musíte všichni poslouchat na jenou novou desku, jako, nevím, kdo vydal teďka desku, Black Moon, jasně, no. dva treky si pustím, zbytek, kurva, ty vole, nechci to slyšet prostě, mm. jo. Čím si vysvětluješ, ale že tam ten mladý je, je to tím, že vlastně to okolí, to vnímá, je to jako o těch lidech okolo, je to médium. Víš, jako je tam něco silného, co to dává? nebo jeho kamarádi na Instagramu to poslouchají taky. Třeba. No, já, já bych řekl, jako že ty lidi tady jsou. Je jich víc prostě jenom. To taky, vždycky, když vybíráš z většího vzorku, tak hmm. je samozřejmě ta šance, že vybereš něco, co s tebou souzní jako vyšší, ale mm, obecně bych řekl, že ty lidi, kteří mají nějaký hlas, na té scéně, tak jako co říkají tady, kdo tady jako stanovuje nějaký měřítka toho, co je dobře, co je špatně, co je hodný následování a co ne. To je jako, když jsme se bavili předtím o tom DJingu, já si pamatuju, jak jsme se s lidmi jako Masta vždycky smáli tomu, kdy najednou se rozjel MySpace a všichni tady wannabe DJs začali hrozně pimpit svoje MySpaceové profily a, to si mysleli, že to je to důležité, že to je jako to místo, kde se to láme, to místo, který jako dělá rozdíly mezi dobrým a špatným DJem. Ale znovu, jako ke komu oni vzhlíželi. Kdyby to bylo pár let dozadu, tak by jedny z těch jako hlavních hlasů na scéně byly lidi jako Five Odpor, Richard Traffic a ty by jim řekli, pokud neumíš skrčovat, nejsi žádný DJ, pokud nemáš sbírku vinylů, nejsi žádný DJ. A já se neříkám, jako nemusí být přece někde nějaká jako Pravidlo. Prostě no, nemusí někde sedět uh, nějaká prostě komise, yes. která rozhoduje o tom, yes. kdo jo a kdo ne, a schvaluje a prostě rozhoduje a vyřkne ortel a ty už jo, a ty ještě jo, a ty už ne. To je jako blbost, ale prostě jde jenom o to, kdo teda, jako ke komu zlížíš, ke komu se snažíš to dotáhnout. No a ve chvíli, kdy tví vzory jsou jako lenoši, a lidi, kteří jako se moc nesnažejí, ať už z nedostatku jako představivosti nebo konkurence, tak ty se nesnažíš taky, protože pokud yes. ten, kdo je pro tebe nejlepší v oboru, vlastně pořád není dobrý, tak proč by ty si se měl jako snažit dobrý být? Takže já si myslím, že tohle tam, pokud u nás funguje taková jako stádovost a lidi, ke kterým vzlížíš, který jsou ty jako populární rapeři, nebo co já vím, významní blogeři, nebo já nevím, jak jim jako říkat, ty lidi, kteří nějak vytvářejí mínění. nějaký to veřejný mínění, hmm. tak pokud oni budou mít jako omezený vkus, nebo omezený vkus, omezený rozhled spíš než vkus, vkus je samozřejmě velice subjektivní záležitost, tak k tomu tíhneš třeba i ty. No. A tam si myslím, že hol ten jako záběr je větší a tudíž tam může jeden den hrát Aviči a druhý den tam může hrát Anderson Park a třetí den tam může hrát MF Doom a čtvrtý den Blue and Exile prostě pro 80 lidí a, ale každý má nějaký svý publikum. Já si myslím, že je to možný i tady. Já bych jako nebyl z toho úplně jako špatný, když prostě sem přijedou cizince a vidějí, jaká je situace s pražskýma klubama, jak jsou nadšený. Vůbec kolik je tady prostorů, kde se dá jako provozovat muzika, to není jako... Ale ne já vůbec jako nejsem skeptik, já, jsem jako nad tím dlouho přemýšlel, říkal jsem si, ty lidi to je to jako jednoduchý, prostě kdo jako vlastně vytváří ty média, to mínění, tak prostě ty lidi na to koukají a můžu říct, ty vole, skurvený refresher, tady to a mrtky, víš a tak, ale prostě já se na to dívám tak, ne, oni to dělají, ale nikdo jiný to nedělá jinak. Jakoby. A to je to prostě jednoduché, že ty lidi jako k tomu tíhnou. Rozumíš mi? Jo? To znamená, že jak já vždycky říkám, jestli chceš něco dělat, tak to, dělej. tak to prostě dělej. No, přesně tak to je. Hele, je to jednoduché. Jestli chcete něco dělat, tak to dělejte. Tak to dělejte a my se vidíme u dalšího dílu. Pufas, nazdar, ciao. Díky. Uh -uh. Takže jo, myslím, že už teď naposledy začínáme. Vinyl Style Anglie, Vinyl Richie, Tiger Style. Technika nás doufám nesklame a klapy to tady rozjedou. <laughs> tak já vás poprosím ještě jednou o ten bordel pro ně. because yeah, cool. if you come back here we've got you the one who's going to break your fucking heads and you won't walk out of here you see that fucking saw we're going to use it you don't fuck around in this place.